Tak hezký večer, vážení posluchači, vážení přátelé, vítám vás na dnešní dance party nejenom pro mladé věkem, ale pro mladé duchem. A slyšeli jsme dneska první skladbu, bylo to Final Fantasy, která zazněla na Love Paris 1998, to znamená v době svobody, kdy prostě spousta lidí mohlo se svobodně bavit, nebyl tady žádný koronavirus, ani žádná migrace a další tyto jevy. A také na to spousta lidí, nejenom od nás, ale i třeba z Německa, vzpomínají. A vzpomínají na to s nostalgií a s tím, že vlastně dnešním mladým nezávidí tuto dobu a že jsou rádi, že tuto dobu, to znamená ty 90. léta, ten přechod po roku 2000 zažili a vůbec vlastně jim to dneska nezávidí. Já vás zdravím od mikrofonu, tady Martin Dukat, a jinak vítám tady naše dva hosty, Roberta Žáka a Honzu Chomika. Oboji jsou to hudebníci, to znamená Honza Chomik tvoří elektronickou hudbu a Robert Žák je vlastně klávesový instrumentalista ve skupině Phonetics. Takže chlapci, já vás tady vítám. Hezký večer. Ja ťa zdravím, Martin, do štúdia. Pozdravujem teda aj Roberta a taktiež aj poslucháčov Svobodného rádia. Tak. Ja vás taky zdravím, zdravím posluchače a přeju příjemný večer se Svobodným rádiem. Co vy na to, chlapci? Jak se díváte na ten vlastně takový ten, kam jsme se to dostali od roku, já nevím, 90 a tak dále? Teď nemluvíme o změně režimu před rokem, po roce 89, ale jak to cítíte vy, jak to cítí vaši známí a tak dále, když to srovnávají tu dobu, s kterou jsem zmínil, s dneškem? Tak já zkusím za seba povedať, v podstatě vnímám to tak, že čoraz viac, najmä tento posledný rok, ktorý bol, čoraz viac vlastne strácame tie naše občianske slobody a práva. A to je dosť taký nebezpečný signál vlastne pre nás všetkých. Nie každý si to možno dostatočne uvedomuje, čo sa deje. Niekto možno má dokonca pocit, že je to tak správne, že je to úplne v poriadku, ale myslím si, že najmä my, ktorí sa pohybujeme okolo tých alternatívnych médií alebo na alternatíve, tak cítime, že to asi nie je veľmi dobré, ako sa to momentálne uberá. Takže asi tak na úvod by som to stručne vykreslil. No a ty, Roberte, jak to cítiš? Tak já bych chtěl hlavně říct, že samozřejmě každý to může vnímat jinak, jak už tady naznačil Honza, tak někdo si může myslet, že to je správný vývoj, někdo, že je negativní, a někdo na to může mít, řekněme, neutrální názor. A prostě tady jde o to, že všechno se nějakým způsobem urychlilo, akcelerovalo a vlastně v podstatě dochází k změnám, které by dokázali těžko představit, kdyby nám někdo to předpověděl prostě před těmi, já nevím, pár lety, před pěti lety, tak asi bychom moc nevěřili, že toto se bude skutečně dít. Ale teď jsme tady v té realitě a prostě se to děje. Jasně, a já se teďka zeptám pomalu jako paní Šmuclerová v té hře Nejslabší máte padáka, jak to vnímáš? Pozitivně, negativně a tak dále, aby to bylo jasný stanovisko tvoje. Povídej. A Roberte, jsi tady? Ano. Povídej, jak to já vnímáš? Já jsem neslyšel tu otázku, dobře, omlouvám se. Jasně. Jak to vnímáš tu dobu? Myslíš, že to je správný to, jak se vlastně teďka jsou ty opatření a že vlastně všechno, že je správný, že je všechno zavřený a když je nějaká ta party, takže se to tak jako rozežené a teď se tak udělá. Já nevím, jestli mě lze brát jako za typického člověka, jo, protože já vlastně se starám o dlouhodobě nemocné rodiče, 83 let, maminka má na sníženou imunitu cukrovku, takže zase to nějak tak společně s nimi vnímám a dívám se na to pochopitelně. Jo, ale samozřejmě jsem v kontaktu s mnoha lidmi právě z té alternativní scény a zase jinak to vnímá někdo, kdo podniká, komu prostě bylo znemožněný podnikat,
Jo? A jinak to zase může třeba vnímat, já nevím, sestrička v nemocnici na covidovém oddělení. Jo? A jinak to může třeba vnímat nějaký politik, jo? Který to může vnímat jakoby nějakou takovou výzvu, že teď ukáže, teď se prostě před volbama prostě získá maximum hlasů. Jo? Takže to jsem takhle záměrně rozvedl, že skutečně ty pohledy jsou různé a ta rozdělenost společnosti je čím dál větší. Prostě je to prakticky, to mě velmi mrzí, rozdělené na prostě rouškaře a antirouškaře a ta nevraživost na obou dvou stranách je větší a větší a ta společnost čím dál víc rozděluje. Já to si myslím, že je obrovská chyba, to je špatné. Měl by se prostě spíš někdo najít, kdo se bude pokoušet tu společnost sjednotit, tišovat a hledat prostě takové cesty, kdy se nebude to, já nevím, jak to říct, tábory prostě čím dál víc nenávidět nebo nesnášet, jo? Ale někdo, kdo naopak prostě se to pokusí tu atmosféru upokojovat. Jo? Tady takový zatím nikdo není, si myslím. Já si myslím, že tady je problém. Ono to trošku teďka vyznělo, co se řekl, idealisticky, ale samozřejmě tady jsou dvě skupiny lidí. Jedni, kteří prohlídli, že ten systém, ve kterém žijeme, takže není prostě takový, jak se prezentuje. A já tě dost špatně slyším chvílema, omlouvám se. Jasně, no tady něco blbne, no ale pak je tady druhá skupina, která si myslí, že vlastně je to v pořádku a že ten koronavirus je jakoby nějakým dílem nějaký náhody a vlastně, že ty hodné elity se snaží vlastně, aby nás ochránili. Je možné nějak zesílit ten zvuk, aby jsem tě slyšel líp, Martine? Myslím, že by to tam bylo možné, ale jak to vidíš ty, Honzo? Tak samozřejmě súhlasím aj s tým, čo hovoril Robert. Ja by som to doplnil o to, že mám pocit, že práve tá polarizácia spoločnosti niekomu veľmi vyhovuje, pretože mm-hmm. v zmysle toho rozdeľuj a panuj. A ďalšia vec je samozrejme, že ako aj Robert hovoril, každý to vníma inak. Každého sa tá situácia dotkla iným spôsobom a najhoršie to samozrejme vnímajú tí, ktorí momentálne majú zavreté svoje prevádzky, pozastavené živnosti, alebo teda nemôžu vykonávať. Ano. A inak to napríklad vnímajú tí, ktorých sa to až natoľko nedotklo, ale určite mám ten pocit, že aspoň taký laický pocit z toho, čo z tých informácií, ktoré mám, že mohlo by to vyzerať aj inak, mohlo by sa to riadiť aj inak a tie opatrenia sú dosť premrštené. Ale samozrejme, je to zase na základe toho, lebo ak by to nebolo až tak nafúknuté, tá situácia, tak samozrejme, aspoň u nás na Slovensku, neviem, ako je to presne v Čechách, ale u nás na Slovensku by asi oveľa ťažšie prechádzali rôzne tieto totalitné praktiky, ohýbanie zákona, vlastne obchádzanie ústavy a tak podobne. Takže inak samozrejme, že každý sa na to pozerá inak, ale hovorím, že za iných okolností by aj tieto takéto veci išlo realizovať ťažšie. Takže vlastne ten koronavírus a všetky tie udalosti, ktoré s ním súvisia, vlastne niekomu veľmi nahrávajú do kara. Já bych jenom k tomu řekl, že já to vidím taky tak, já to vidím radikálně, že prostě elity spoustě lidem ukradly víc jak rok života a že víme, že to byl prostě záměr něco takového vytvořit. Není pravda, jak se říká, že koronavirus není a že to je jenom nějaká fikce, to pravda není. Prostě máme tady svědectví našich známých, my dokonce tady v rádiu jsme si ten koronavirus prožili, když teda naštěstí jsme měli tak jako kliku, že to nebylo takové jako třeba jinde a byla to ta slabší vlna. Teďka už to vlastně mutuje několikrát, takže těch vln je tady několik mutací a je vidět, že najednou ty elitáři, kteří samozřejmě jsou rádi, že budou moci si udělat ten globální reset a teďka ty covid pasy a teďka buzerovat lidi, kam můžou, nemůžou, jestli teda mají vakcínu nebo nemají, no ale najednou zjistili, že potřebují ty lidi, aby byli u strojů, aby vyráběli furt nějaké zboží
a aby nějak ta ekonomika fungovala, jo. Ono na jednu stranu je to logické, ale oni potřebují furt ten růst a růst, tak když ten růst není, tak se všichni propadají a říkají, jak je to strašné. Jak můžem, ještě by som tě doplnil a ještě by som trošku naviazal na to, ako to hovoril aj Robert, že samozřejmě, například člověk, který byl přímo zasiahnutý tím, že překonal například tento COVID s nějakým ťažkým priebehom, alebo mal v rodině taký případ, alebo to bol nejaký blízky človek, ktorý napríklad zomrel na toto ochorenie alebo s týmto ochorením, tak samozrejme bude mať úplne iný pohľad ako človek, ktorého sa to vôbec nedotklo. Čiže bol, alebo bol minimálne, teda maximálne pozitívny bez nejakých tých prejavov. Ale určite, ako som už hovoril, som toho názoru, že by sa to dalo riadiť aj trošku inak a nemuselo by to vypadať tak, ako to vypadá, ale zjavne sú tam vlastne, je to taká barlička alebo potom taký pádny dôvod na realizovanie zase určitých vecí, ktoré sa nám nemusia celkom páčiť. Roberte, Honzo, tady je totiž ta otázka a to je taková, na tom může být velká diskuze, podle kterých zemí by si Česká republika mohla vzít vzor. Jo? A myslím si, že to je dost složitá otázka. Protože které země tedy si nejúspěšněji vedou jako z celkového pohledu, jo? Ve všech parametrech, abych tak řekl. Jo? Je jich 200 těch zemí zhruba na světě a myslím si ale, že jich moc není, které by měly úplně perfektní výsledky, mám obavu. No. Můžu říct jednu věc, protože jsme tady měli Tomi a Okamura a ten říkal, že v Japonsku jsou také bezpečnostní opatření, nosí se roušky, nicméně takové ty věci jako restaurace a tak dále fungují v nějakém normálním provozu s tím, že tam budou určitě nějaké omezující pravidla, určitě to nebude, že budete s rouškou jíst oběd a tak dále, takže ono asi nějakým takovýmhle způsobem by to fungovalo, ale je tady jedna věc. Tam je třeba říct, že právě to Japonsko a vůbec celá ta Asie, třeba i Vietnam a další země, i Čína, oni už z předchozích období před, já nevím, 10-15 lety tam měli ten SARS-MERS, jo, takže už měli s tím zkušenosti, s těma věcma, takže vlastně pro ně to nebylo nic tak nového, jako pro Evropu, kde třeba to velmi dost zasáhlo minulý rok Itálii, jo, takže ty asijské země už prostě tím kdysi v minulosti něčím podobným, ne samozřejmě stejným, jo, procházeli, jo, nebo prošli, jo. Samozřejmě máš pravdu. Já vím jednu věc, protože jsem dělal v turistickém biznesu, že dokonce mé kolegyně a kolegové se jako podivovali nad tím, že japonští turisté měli často ty roušky, ale já jsem říkal, že u nich prostě je to dáno tím, že tam to berou prostě normálně, jo? Nebo prostě, že tam už někdy něco bylo takového, tak prostě protože. S týmto s tebou súhlasím, Robert, pretože viem, že aspoň pre mňa to bola úplne prvá skúsenosť. Mm-hmm. Dokonca u nás na Slovensku vtedy v marci, v apríli bežala aj taká kampaň, že rúško nie je hanba, pretože spočiatku vlastne niektorí ľudia s tým aj mali trošku problém. Ako aj ty hovoríš, v tých ázijských krajinách sú vlastne na to zvyknutí bežne. Aj keď príde nejaká taká silnejšia vlna chrípky, tak oni automaticky vlastne nasadia tie rúška a nosia ich. Že to je pravda. Já bych řekl jednu věc. Samozřejmě víme, že rouška nechrání 100%, že ta účinnost je tak 20-30%. A jak víme, tak paní Peková říkala, že tam je vlastně. Ale zase třeba respirátor, tak ty hodnoty jsou někde jinde. Pokud to nemá výdechový ventil, tak respirátor N95, tak tam je to zase o něčem jiném než u té roušky. No, jasně, tam. Aby jsme byli objektivní tedy, jo? Aby jsme říkali no, celou pravdu. Nevím, do jaký míry, ale dobře. Tak dejme tomu, že většina lidí teda nosí ty roušky, když teďka chtějí, že by vlastně všichni nosili ty respirátory. A ona je to docela potom drahá záležitost, když ten respirátor má být kvalitní, když vlastně má fungovat tak, že vlastně se filtrují v obě strany, to znamená, jak ten vzduch, který vlastně ty dýcháš, tak který jde od tebe. Jo, a to mám takový dojem, že vlastně většinou ty respirátory jsou třeba, já nevím, na nějaký X použití, pak se musí vyhodit, nebo je tam třeba v lepším případě nějaká prostě vyčištění. Takže myslím si, že pro spousta lidí to bude problém. Ale dejme tomu,
u těch roušek třeba, když by to bylo ve školách, tak jak řekl Zdeněk Chytra, já se tady opaku, to je jedno. Existují speciální filtrační zařízení, které by si řada těch větších škol mohla dovolit, kdyby naše vláda prostě nesponzorovala kde co, to znamená nějaký neziskovky, nekupovala předražený nějaký starý vrtulníky a tak dále a tak dále. Ale je to právě vždycky o tom systému, který prostě se takhle k těm lidem zachová. Na jednu stranu můžeme to uzavřít tím, že lidé mají vždycky takovou vládu, kterou si zaslouží. Oni teda řeknou, že naši vlastenci, že já jsem tohle nechtěl a tak dále, ale bohužel musíme to brát tak, že zatím spousta lidí je tak mainstreamově založeno. No. Je to škoda, snad se to změní. Takže asi takové. No a já bych jenom chtěl říct, že je teda hrozný, když naše vláda říká, jak se stará o naše důchodce a například, já nevím, nezajistí léky, jako třeba Isoprinosil a tak dále, který se dá sehnat u nás, jo. Je to prostě takové problematické, proč já nevím, to vláda to nezajistí, aby ty důchodci aspoň měli něco, protože když je přepadne covid, tak jim řeknu, no tak se vyvežte, nějaký paraven, něco si vemte, no a kdyby se vám přitížil, když vám bude hodně špatně, tak vás prostě dáme na tu jípku a tak dále. Jo, ale to už většinou bývá pozdě. Co vy na to? Tak, teďka se nám to tady nějak rozpadlo. Slyšíme se? Martin, já tě počujem, ale dost slabo a... Já slyším velmi špatně přes hudbu, slyším velmi špatně. Jo, dobře, tak já to uberu. Já vůbec s tím Martinem slyším, omlouvám se. Já to tady vypnu. Nemůžu reagovat. Takže já jsem jenom mluvil o tom, Peť už by to měl v pořádku. Měl bych v pořádku, já jsem tady mluvil jenom o tom, že de facto vláda by měla zajistit ty podpůrné léky, jako třeba Isoprinosil a tak dále a nedělá to, tváří se vlastně, že nic takového neexistuje. Jak se na to dívat? Tak ja sa na to pozerám tak, že samozrejme, napríklad u nás na Slovensku je ten problém, že časť odborníkov, vedcov, lekárov, dajme tomu, nemá ten priestor. Napriek tomu, že hovorí, aspoň teda z môjho takého laického pohľadu, dosť racionálne, dosť rozumne, nedostávajú ten priestor a vlastne sú skôr napádaní, zaznávaní, zosmiešňovaní. A pokiaľ teda je ten, pokiaľ sa jedná zase o nejakého odborníka, ktorý ide ako keby tomu systému, tomu establishmentu na ruku, tak vlastne ten priestor dostáva a ako keby zaznieva iba ten jeden názor. Ja nie som na toto odborník, fakt v mnohých veciach sa nevyznám, ale už keď tak by mala potom byť nejaká taká celospoločenská diskusia, alebo aspoň by mali byť pripustené obidva tie názory tej odbornej verejnosti. Nehovorím o laickej, ktorá sa v tom nevyzná. Takže v tom vidím ten problém a zase jedna časť si ako keby, ja mám z toho taký pocit, že vlastne my sa pozeráme ako keby na také divadlo, že na jednej strane nejaká polovica tých vedcov, ako som hovorila, lekárov, odborníkov, ktorí idú tomu establishmentu na ruku. Na druhej strane sú tí odporcovia, ktorí sa snažia racionálne hľadať, nie že by to boli nejakí striktní popierači a tak podobne, nejaké racionálne riešenia, ale vlastne oni sa tak akože ohadzujú tými faktami, tými nejakými názormi a my si ako z toho máme vybrať. A samozrejme vlastne, keď sa na to ten laik takto pozerá, tak čím viac je z toho taký zmetený, domotaný a potom zase vzniká taký ten priestor pre tie také konšpirácie, ktoré zase prináša často tá laická verejnosť alebo ľudia zase niektoré veci začnú až príliš nafukovať alebo demonizovať. A z toho vlastne vychádza, z toho vlastne je to, ako keby vychádza ešte väčší chaos pre toho bežného radového človeka. Takže v tomto vidím tiež. Je to tak. Takže ja navrhu, aby sme si teda raději zahráli.
Já jsem k tomu chtěl říct povídej. Přece jenom jednu věc, jo. Konkrétně ten, já tedy, a to by zdůrazňoval Honza, že nejsme odborníci ani jeden, ani druhý, a to je ta věc, že mně se vždycky líbí, jak tady jsou někde prostě v těch médiích diskuze a ty lidi vůbec nejsou odborníci přes ten obor, ale mluví o tom 2 hodiny, jako kdyby to dělali celý život, jo. Takže to jen tak na okraj, jo. Takže nejsem odborník, nevyznám se v tom, ale co si tak člověk vyděval takový ty různé informace, tak jestli jsem pochopil, ten izoprinozin skutečně nějakým způsobem je dost účinný. Mimo jiné se také vyrábí třeba na Slovensku, aspoň ten, co se tedy většinou nebo hodně distribuje tady v České republice. Není to zas tak drahá věc, jo. Na rozdíl od jiných věcí, na kterých se teď zkoumá, tak ty samozřejmě si ty farmaceutické firmy nechají pořádně zaplatit a nechávají asi, myslím teď Remdesivir a tak dále, prostě je to velký biznis a samozřejmě těm velkým farmaceutickým firmám by nevyhovalo, kdyby nějaký chytrý Čech nebo chytrý Slovák přišel s něčím, co není nutné, co je nepatentované, co už se třeba vyrábí 50 let, jo, takže nemusíte si kupovat od někoho drahý patent na to nebo licenci na výrobu, jo, co se vyrábí běžně, čeho je dostatek, jo, a co je i finančně přístupné. Jo. Tak myslím si, že samozřejmě je to tady také hodně ta věc o té farmaceutické lobby se říká a určitě něco na tom pravdy bude, protože to zdraví a zdravotnictví vždycky bylo prostě otázkou peněz a ty farmaceutické firmy, to jsou jedny z těch, které vydělávají nejvíc na světě. Nevím, možná ještě zbrojní firmy vydělávají ještě větší peníze. Jo, to ti neřeknu. Jo, to by asi mohl spíš nějaký ekonom říct. Ale jsou já bych typoval, že to bude peníze, asi v tom poradí, ano. Ano, ano, ano. Ale to si jenom typu, jo, znovu říkám, nejsem odborníka, jenom jsem chtěl tak pro ty posluchače nadhodit určitá témata nebo určité různé pohledy na to, jak třeba to může být, jo, a každý se musí ty informace pokoušet sám nějakým způsobem zhánět a myslím si jednu věc, že není dobrý takový ten odezdi ke zdismus, to znamená, není dobré prostě jenom si brát informace z jedné strany, jak naznačilo Honza, ale je dobré se snažit mít ten celkový rozptyl, prostě brát informace ze všech stran a snažit se sám tak nějak, jak se u nás v Česku říká, selským rozumem udělat svůj názor na to, ale není to jednoduché, protože samozřejmě ta doba je teď hodně o emocích a jsme všichni těma emocema ovlivněni. Jo? Takže to jsem chtěl jenom jako poznámku říct, jo, že ten izoprinozin konkrétně tedy, co já vím, tak na Slovensku se vyrábí, takže pokud by třeba celosvětově jakoby by to bylo prosazované, tak by to třeba mohlo být pro toho slovenského nebo ty slovenské výrobce velmi dobrý biznis, jo? Ale třeba je to nějaká malá firma, nemá své páky a tak dále. Všimněte si jedné věci, že nebylo to potom už nějak moc vládou prosazovaný, mám pocit, ten izoprinozin. Jo, že na začátku Babiš něco říkal, jo, je to zajímavý, ale pak už nějak od toho vycouval a mám pocit, že spíš budou potom ty mega firmy farmaceutický cpát sem a všude do celého světa výrobky, které, nebo léky, pardon, které budou mnohonásobně dražší, třeba 10x dražší. Promiňte, trošku jsem se zakecal, jo, takže... No, to je v pořádku. Dneska máme levný tarif na vysílače, jak není problém. Ale prosím tě, je to přes Skype, já jsem chtěl jenom říct, že my se ke koronaviru vrátíme a nejenom prostě vážně, ale my si tady pustíme i nějaké prohlášení pana Babiše, které tak jako aspoň další posluchači už teda slyšeli, ale možná by bylo trošku pro zasmání si to připomenout, ono je to spíš taková parodie, aby nikdo neříkal, vy tady citujete nějakou prostě parodie, vydáváte to za prostě ověřenou a tohleto, ale prostě ilustruje to pana Babiše, že jo, tak máme na Slovensku je pan Matovič, to je něco podobného, no ale dobře, takže my bychom... Už bychom možná mohli tu muziku pustit, že jo? To bude dobrý. Protože tady některý lidi už tady možná z toho trošku šívej, i když teda jsem koukal, že to zbudilo zájem, není to dneska nějaký prostě těžký zpravodajský pořad, kde přijdou ty hvězdy a teďka vám řeknu prostě ty data, ty parametry, já nevím, s přesností nad 1/10 čárku, to určitě to není tady. Takže my si teďka dáme další skladbu, Honzo, co tam máme?
si taky měl tady. Takže keďže máme v dnešnom vysielaní jedného zo zástupcov českej skupiny Phonetics, tak si dáme ich skladbu Miesta bez jmen. To si myslím, že by bylo docela zajímavé, kdyby nám k tomu pan klávesový mistraky něco řekl. Tak určitě nečekáte to, že bych řekl, prosím vás, nepouštějte to, hlavně to nepouštějte. Tak je to prostě taková protiválečná písnička, jedna z těch našich starších. A já, jako, omlouvám se, trošku si přece jenom reklamu udělám, že je dobré, nebo bylo by dobré určitě vidět ten videoklip, jo, a to můžu vidět na našem YouTube kanále, máme tam asi 50 videí, ať už nově udělaných, tak i nějakých starších, takže pokud by to někdo potom chtěl ve videopodobě, ale teď to uslyšíte, jo, a snažte se poslouchat třeba ten text a něco tak nějak si rád dohromady. To si myslím, že je fajn, takže my si to dáme. Tak to bylo Čekání na noc od Armina Van Buriana. Tak a já už opět tady vítám naše dva hosty a vy vítejte zpět v naší dance party pro mladé, nejenom věkem. Tak chlapci, jste tady? Jo, jsme tady. Dokonce jsem u toho tančil, se přiznám. Takže ano, já jsem koukal, taktěž hlásím. Já jsem koukal, že zatím všechno teda funguje, jak facebookový přenos, tak i YouTubeový přenos. Zatím teda není žádná velká spoura od velkého bratra, kdyby náhodou jsme museli YouTubeový přenos ukončit, tak nás najdete na www.svobodne-radio.cz. No a já říkám, je to takový čas, který nám byl ukraden. Jo. Nebylo to prostě, že by čistě náhodou přišla nějaká pandemie sama od sebe. Nikdo v tom neměl prsty, nikdo neměl záměr, to prostě jasný. No a teďka hoc lidi sklízejí prostě, co ty elity zasely, které prostě ty lidi si zvolili, protože nedávali pozor, nezajímali se tak o politiku, věřili jim, no a takhle to prostě dopadá, no. A dopadá to tak, mám na otázku na Honzu, jestli pak víš, co se stalo u nás v parlamentu? No. Myslíš poslední den, dva dozadu? Ano. No, zachytil som to, že jeden z bývalých poslancov, ak sa nemýlim, za SPD, ano. Vystupoval bez rúšky. A vlastne zaútočili na ňo poslanci z ČSSD. SSD. Ano, tak vidím, i na Slovensku se to donoslo, dokonce prý v celém světě o tom píšou, nebo teda hodně v zahraničí. Takhle. Já jsem slyšel, že právě pan Babiš už se připravuje na ty podzimní volby tak, že najímá vlastně jako lídry, volební lídry, zápasníky, sumo, karatisty a judisty, takže ano, myslím, že to bude hodně zajímavé a že ten český parlament nakonec to skončí, takže tam bude takový boxerský ring a když bude živej přenos, tak to bude pořádná. Tam jde o to, že by samozřejmě s panem Babišem by to bylo něco společného, kdyby se takzvaně ČSSD spojilo s ANO, jak si přeje prezident Zeman, což by byla totální katastrofa, no tak jako je to samozřejmě utopie, no ano, má to ty dvě vlastně roviny. Je velice ostudné, když prostě ani na půdě parlamentu poslanec nemůže mluvit svobodně, bez toho, aby mu někdo vypnul mikrofon. To je věc, která prostě jako určitě odsuzujeme. Nicméně na druhou stranu trošku, protože toho pána jsme tady taky měli a dneska už jsme ho tam mluvili, tak si myslím, že mohl teda říct, ale přijít k tomu mikrofonu říct, no bohužel teda ČSSD prostě je cenzorská strana a jste jako od komunisti v 50. letech a odešel by. Zatímco tam prostě nastalo nějaké přetahování, kde teda on měl samozřejmě, když to vemem naprosto osobně, tak měl právo, jo, na ten mikrofon mluvit, ale potom ta přetahovaná, to nebylo dobré a vzhledem k tomu, že prostě většina nebo velká část národa prostě takzvaně spíš sluníčková, tak prostě tohle to nepochopí. A pak se to samozřejmě hodilo na SPD, kde teda on nefiguruje. My víme, kde je pan Volný, jsme to tady probírali xkrát, takže si myslím, že ano, měl právo mluvit na mikrofon, je to samozřejmě ostudné, nicméně po tom, co se všechno semlelo, tak si myslím, že to celé věci spíš ublížilo. A sluníčka, že se řekl, no podívejte se, oni mu to vypnou, asi zlobil, no tak jako se tam porval, nebo tam byla nějaká strkanice, podívejte se, jaké je. No,
Takže prostě to celé věci spíš uškodilo. Já si myslím, že takhle to ten plán neměl prostě udělat. A udělal si na tom kampaň, že spousta lidí řekne, no teďka to bylo strašně super a on se bije za naše práva. A pan poslanec Volný teďka vlastně bude končit, protože příště už se tam prostě nedostane a SPD ho nominovat nebude z určitých důvodů, který tady už proběhly. Takže takhle, ale co se týče těch faktů, co se stalo, to znamená toho cenzorského zákroku, to byla prasárna, to se mnou souhlasíš, Robert. Rozhodně by se nemělo to vypínat, jo, a prostě já si myslím, že tam někdy i možná zazněly podstatně horší věci a oni to nechali zapnutý, jo, ale já mám pořád pocit, že prostě a to je ta věc, co jsem se tady bavil, že není někdo, kdo by prostě chtěl nějak najít tu cestu prostě skutečných kompromisů a prostě spíš se všechno prostě nějakým způsobem rozjitřuje, zhoršuje, jo, prostě takové to masarykovské ctít oponenta, ale i jeho názory, jo, obojí dvojí, protože samozřejmě může mít jiný názor, může to být člověk, který je prostě, co se týká, já nevím, politického vyznání, abych tak řekl, úplně někde jinde, ale prostě měl by mít právo říct to, co chce říct, jo. Na druhou stranu, a to zase si taky si vlastně Martin naznačil, že tam potom, jak už to přechází do nějaký do nějaké fyzické roviny, tak to už je něco, co vlastně je skutečně diskutabilní a neměl by se k tomu právě ten, pokud někdo je skutečný demokrat, tak se k tomu nenechá nikdy vyprovokovat, jo, ale samozřejmě emoce jsou emoce, jo, to prostě teď to období hodně o tom je a ještě dlouho možná, že to bude, že jsou ty emoce vybuzené v politicích, v lidech, v celém národě, no a prostě je opravdu, mělo by se tady někdo najít, kdo se to spíš bude všechno pokoušet, prostě ne zhoršovat, ale prostě opravdu tu situaci uklidnit a snažit se prostě o to, aby prostě se ty strany rouškaři, antirouškaři čím dál víc prostě nebyly proti sobě, jo, jako nebyl ten národ v podstatě rozpolcený, rozdělený. Jo. Ale vlastně tým pádným důvodem, proč mu vyplý ten mikrofon, bolo práve to, že vlastne hovoril bez tej rúšky. Áno, že on tam tuším aj spomenul niečo také, že on vlastne nebude nosiť tú rúšku, pretože je to symbol takové globalizmu a nastávajúcej tej globálnej totality. Také niečo, viem, že tam padlo ono v tom článku. Ono tam byl ešte spor vlastne, že nejaký proste ten predseda, ten, co vlastne řídil vlastne tú schúzi, tak on tam měl taky nejaké kšefty a on na to chtěl upozornit, takže tam ešte něco takového bylo, no víme, že pan Volný taky zrovna ten není čistý, ale dobře, dejme tomu, tak jako měl právo jako poslanec to prostě, já nevím, to říct, no a pak ať si to teda kluci nějak vyřídí mimo a tak dále. Potom by mal být ta pôda toho parlamentu. Ano, ano, vlastne tam by mali tie názory, aj keď sú príliš kontroverzné, alebo ako by som to povedal, tak tam by mali vlastne mať ten priestor. Práve. Ano, ano. Mělo by to tak, že by měly být v klidu řečené, pokud možno tedy v klidu řečené, a měly by být v klidu být přijaté těmi ostatní. Jenže a to prostě... To, ešte to sa vás opýtam, takéto niečo sa v predošlých mesiacoch vlastne u vás už stalo, alebo teda na pôde parlamentu Českej republiky? Vím, alebo že, je to prvý, vím, že už tam taky v minulosti, že jo, tam byly ty útoky, že jo, Babiše na Kalouska, což měl teda taky pravdu. To je zajímavý, to se probrá. To nebylo na fyzický úrovni. No to nebylo, ale já jsem to myslel, že právě kvůli tomu, že někdo nechcel, odmětal mať vlastně růžko v parlamentě a vlastně kvůli tomuto, či byl taky konflikt. To ještě, to jsem poprvé tohle. Protože u nás už těch konfliktů kvůli tomuto bylo víc právě kvůli nenoseniu. Povídej, to nás zajímá. Nedostatočnému. No, väčšinou ako najčastejšie vlastne takto sa snažilo trošku provokovať Marian Kotleba, samozrejme u nás, takže potom na jeseň, keď prebiehalo to celoplošné testovanie, tak vlastne poslanci LSNS prišli teda do parlamentu, ale neboli ochotní sa preukázať tým certifikátom o vlastne negativite, takže všetci boli vykázaní z rokovania, z rokovacej sály, takže takýchto prípadov už u nás vlastne v našom slovenskom parlamente bolo viac,
A tiež je vlastne také, tak ako sám už niekedy neviem, aké stanovisko by som k tomu mal zaujať, pretože je to ťažké. Na jednej strane sa hovorí, že áno, keď nemám problém s tým rúškom. Ale zase chápem, že keď to človek má, ja neviem, niekoľko hodín, 8, 10, 12 hodín v kuse na sebe, tak asi tiež to úplne nie je no, to fajn. Nie, to není zdravý, že? Boli také prípady aj u vás, aj u nás, že vlastne deti však museli s tým chodiť do školy a že boli problémy, že vlastne aj odpadávali alebo mali závraty kvôli tomu, že vlastne bolo obmedzené to dýchanie alebo znehodnotené to dýchanie cez to rúško, takže sám už vlastne neviem, aký postoj k tomu rúšku zaujať. Takhle, ja bych řekl jednu vec. Samozrejme tady, jak se tady mluvil o tom sjednocení, podívej se na ty elity, že jo, ty vlastne chovají se stejne. Je teda pravda, že na Slovensku jim to tak trošku víc prochází, ale je to vlastně všechno přes jeden kopírák, že jo, přes ty elitáře, který z té Evropské unie, to je prostě jeden mustr, že jo, přesto to jede, že jo, Angela Merkelová to chce ty lockdowny řešit do budoucnosti nějak centrálně, o tom mluvil Zdeněk Chytra, takže oni tak jako všichni od sebe opisujou a teďka se to řeší, co vlastně komu projde a jak to prostě bude fungovat, no a nějakým takovým způsobem se to furt mele. A v současné době si myslím, že nějaký sjednocování k tomu, aby jsme spolu diskutovali, tak jako nepřipadá v úvahu, protože bohužel lidé tam volí to, co tam volí a pak to prostě vypadá tak, jak to vypadá, jedině když by teda byl nějaký větší úspěch ve volbách a tak doufejme aspoň nějakou drobnou korekci, že by v tom bylo, že u nás uspěje lépe SPD a prostě, že nějakým způsobem bude větším prostě jazyčkem na vahách a některé věci víc prosadí, ale samozřejmě tyhle ty nějaký ty strkanice a kvíle tyhle ty věci, tyhle ty boje v parlamentu tady budou už víceméně pořád, protože lidi si zatím volí strany, které prostě je zotročují a ještě tomu tleskají, jak je to úžasné, ti piráti, kteří vlastně nic nedělají, TOP 09, ODSK a tak dále, no tak to je vlastně pro spousta lidí prostě ještě furt vzor, že jo, ta ODSK, volíme ODSku, ta hájí ty podnikatele, no nehájí ty podnikatele, jako dělá toho minimum. Takže asi takové trikóra se nám rozpadá, no ale to za to prej nemůže. Václav Klaus mladší za to prej může to zlý SPD, protože přece Václav Klaus je takový chudák, který prostě, když se snaží bojovat na tom vlasteneckém rinku za tu vlast, za ty Čechy, ale ono je to takový spíš, že jenom tak jako je to další kopie ODSky, která by ráda spolupracovala s ODSkou, kdyby se dostala do parlamentu, že by dostala aspoň těch 5,000%, tak aspoň teda něco by to bylo. Jinak pan Klaus už se chystá do soukromého sektoru, když se nedostane do parlamentu, takže nějaké vlastenectví, to se potom zahodí. No. Já skôr teda mám ten pocit, hoci nie je to zrovna nějak dvakrát pozitívne, že ta polarizácia sa bude ešte viacej stupňovať aj v rámci vlastne bežných hradových občanov. Ale ešte sa vrátim trošku k tým opatreniam, že často je smutné to, že vlastne tí samotní predstavitelia, tí politici, tie opatrenia, ktoré si zavedú, nedodržiavajú. Však u vás bol ten prípad vlastne pána Primulu. Že? Ano, ano, ano. A myslím si, že takých prípadov bolo viac u nás taktiež. Nedávno bola taká zaujímavosť vlastne začiatkom januára, hneď krátko po novom roku, vlastne parlament, alebo teda vláda prerokovávala núdzový stav, predloženie núdzového stavu, ten u nás už trvá vlastne od 1. októbra, ak sa nemýlim, 2020. A preto, keďže ten núdzový stav musí schvaľovať parlament a oni si vlastne teraz aj upravili ústavný zákon, že ho môžu vlastne ten núdzový stav vždycky opakovane predlžovať o ďalších 40 dní. Potrebovali na to teda vládnych poslancov a keďže piati z nich boli v tom čase pozitívni na COVID, tak vlastne hlavný hygienik spravil takú výnimku v rámci nejakého uznesenia alebo vyhlášky, že vlastne môžu aj napriek tomu, že sú pozitívni, do toho parlamentu prísť a odhlasovať to. Takže potom ako to vlastne vyzerá alebo pôsobí na tú verejnosť, keď alebo na teba ako nejakého radového občana, no keď toto
kto to vidíš? Ty si vlastne pokutovaný, vlastne, za nenosenie rúšky a tak podobne. A oni vlastne si takto ohýbajú vlastné, tie vlastné opatrenia a tak podobne. Takže som pochopil, že ono to nešlo třeba, říkám, príklad udělat online nejak, nebo tak, ako to proste muselo byť, že osobne... Na pôde parlamentu. To je zaujímavý. Nemohlo sa to online udělat. Nebo tam, zajímavý... Niektoré veci jdou udělat a niektoré ne, že jo. To, Tady je zajímavá vec, že tady sa to vyřešilo, takže sa tí poslanci vypárovali, že je snížený počet, takže kdo je v karanténe, tak je tam nejaké vlastne snížení na druhé strane, aby vlastne to bylo tak jako fair, takže vlastně z toho pohledu ty pozitivní poslanci prostě hlasovat nemůžou, takže nějakým takovým způsobem se to vyřešilo. Ale dějou se tady jiné věci, dějou se tady věci například, že pan Blatný řekl, že například do covid pozitivních se taky počítají různé ty oběti autonehod a tak dále, že prostě tam různě s tím čachrujou, jo. Nejdřív to bylo prostě zemřeli na koronavirus, teďka se to říká, zemřeli s koronavirem a tak dále. Já samozřejmě vůbec nepopírám, že u spousta starších lidí, kteří prostě mají nějakou náchylnost na nějakou nemoc, tak když přišel ten koronavirus, tak prostě to urychlilo a je to prostě svinstvo, ale nebylo to, určitě primárně bych si nestěžoval, že nebyla vakcína, já bych si stěžoval na to, jaké máme elity, které prostě v rámci nějakých těch globálních her, podívejme se Huawei a tak dále, a pak se objevil koronavirus, který byl různě přenášen, že je v tom zapojená jak Amerika, tak Čína, která tam nějakým způsobem taky figurovala, jo, plus to tam ještě někde navařili, no, a pak se to začalo šířit, jako rozhodně bych si myslel, že před rokem a půl bych nečekal, že se nějaká takováhle infekce prostě takhle projeví, no a je to vidět, že vlastně hranice nejsou zavřeny, takže nějakým způsobem se to tady takzvaně proudí, oni teda říkají, že to se to takzvaně sype ze vzduchu, já si myslím, že při děravosti našich hranic to ani není potřeba, takže vždycky je nějaký ohnisko, nehledně na to, že bych ještě určitě nedal ani ruku do ohně za to, že tady nejsou nějaký ty zahraniční pracovníci, kteří jsou sem nějak pokoutně přiváženi z Polska a tak dále. No a je to vidět, že prostě ty lidi to nějakým způsobem prostě tady šíří, anebo že se tomu různě pomáhá a tak dále. No takže pak tady také byly různé ministerské výjimky pro různé věci a podobně, kteří teda údajně byli zdraví, no ale co my víme. Ty si to inak trošku, Martin, načal tie čísla. Hej. Ja by som to takto povedal. To je vlastne ďalšia vec. A ako vlastne človek môže, alebo ako si to má vysvetliť, keď na druhej strane, ja takisto nič nechcem spochybňovať, len proste sa snažím si z toho urobiť nejaký obraz. Keď napríklad, takisto ako ty si to spomínal, tak u nás som zachytil takú informáciu, nie je potvrdená, ale napríklad som počul, že niektorí lekári, ktorých teda špecializácia je zameraná práve na tie ochorenia horných a dolných dýchacích ciest, respiračné ochorenia, tak vlastne pokiaľ príde nejaký pacient za nimi s takýmto problémom, dajme tomu prechladnutý, má bežnú chrípku alebo nádchu alebo čokoľvek, tak vlastne sú tlačení do toho, aby v tých lekárskych správach uvádzali, že je to buď s covidom, ano, alebo že je tam covid. Ďalej advokátka Adriana Krajníková to spomínala takisto. Môže to byť, nemusí to byť pravda. Ona to hovorila, že mala niekoľko klientov, ktorí ju oslovili s tým, že zomrel ich príbuzný, treba 70-tník, 80-tník a už teda presne neviem, či to bolo v nemocnici, alebo kto im to navrhoval, že teda, aby podpísali lekársku správu, že teda zomrel na COVID a ešte im bola ponúkaná aj finančná odmena. Tvrdila to právnička o teda klientoch, ktorých mala. Je to dohľadateľné na Infovojne, kto chce si to tam môže vypočuť, tam o tom hovorí. Takže potom vlastne aký obraz si z toho má človek, alebo ako má veriť aj tým číslam, či naozaj reálne vykresľujú tú teda pandémiu, epidémiu, alebo či sa to zámerne neskresľuje, aby tie čísla boli, aby sme mali práve dôvody vlastne na tie opatrenia, na tie lockdowny a tak ďalej. Já bych navrhoval, aby jsme si dali teďka písničku, ale to je vlastně tvoje písnička úplně nová.
Takže si ji uveď a... Áno, ona je úplne nová, tak už 3 roky stará. Pak sa vrátime ešte ke koronaviru, pretože máš tady jeden zajímavý článek a ja bych navrhol, aby sme si ešte potom dali nejakú písničku, takže dáme si tu tvoju písničku a pak ešte další, takže si to prosím uveď všechno. Čiže je to pesnička, ktorá už má nejaké 3 roky dozadu. Žiaľ, jedna z posledných, ktorú som spravil za to posledné obdobie, ale tak snáď sa bude poslucháčom Svobodného rádia páčiť. Je pod názvom Unfulfilled Love. A pak tu máme ešte remix od skupiny Aha. Take Me On, že jo? To je taký Take v remixu. Me, áno. Áno, je to vlastne taká klasika z 80-tok, ale v takom trošku novšom tanečnom šate. Takže my si to teďka dáme, aby sme si trošku odpočinuli a pak budeme pokračovať dál a mohli byste taky zavolat případně na telefon 731 908 213, ale až potom po těch dvou písničkách a tom článku, který uvedeme, takže potom můžete zavolat. Takže děkujeme za pochopení a my si to teďka dáme. Tak, to byl DJ Cactus, remix od skupiny Aha, Take Me On. A já tady vás opět zdravím, vítejte zpět u naší dance party, nejenom pro mladé věkem. A máme tady naše hosty, Roberta Žáka, Honzu Chomika, takže chlapci, máme tady opět ještě ten koronáč. My jsme tady mluvili, nejdřív, než jsme si pustili teda novinku od Honzy Chomika, doufám, že se vám líbila, a tu Aha v tom remixu od DJ Cactuse, tak my jsme se tady bavili o koronaviru s tím, že máme tady nějaký článek, tak kdyby si ho teda Honzo uvedl a my si ho tady pustíme. Áno, takže skôr ešte ako poviem niečo k tomu článku, tak by som rád trošku poslucháčov upozornil, lebo teda upovedomil o jednej knihe. Ona v podstate súvisí trošku aj s tým článkom z toho titulu, že vlastne v tom článku je citovaný vedec, ktorého vlastne cituje aj táto kniha s názvom Falošná pandémia. Ona vyšla vlastne v Polsku a keďže mala dosť veľký úspech, dozvedeli sa o tom ľudia aj na Slovensku a teda vďaka aktivite pár aktivistov sa ju podarilo vydať vo vydavateľstve SN aj u nás. Aby som si dovolil len taký preslov. Skúsme to tak zobrať ako vlastne jeden z tých názorov tej odbornej verejnosti, ktorá stojí trošku na tej druhej strane barikády, vlastne aby sme získali, aby sme si vedeli potom spraviť taký celkový obraz o tom. Čiže, ako to hovoril aj Robert, vlastne čerpať z viacerých zdrojov a potom sa pokúsiť vlastne si spraviť na to nejaký obraz. Takže vlastne taký predslov k tej knihe. Kniha prináša prevratné zistenia svetových odborníkov, ktoré však nezaznievajú v médiách hlavného prúdu. Podľa mnohých lekárov a vedcov je COVID-19 len jednou z ďalších, viac menej neškodných infekcií dýchacích ciest, ktorá by bez obrovského marketingu sotva vzbudila nejakú pozornosť. Prečítajte si názory a výsledky výskumov, ktoré vás zbavia aj posledného zvyšku obáv zo súčasnej pandémie. Ako som spomínal, v tejto knihe citujú profesora Johna Ioannidisa, profesora zo Stanfordu, je to lekár, vedec, epidemiológ a bioštatistik. Taktiež vlastne sa tam cituje aj ďalší lekár Klaus Püschel, súdny znalec, riaditeľ Ústavu súdneho lekárstva Univerzitnej kliniky Hamburgu. Takže možno, že to bude zaujímavé pre poslucháčov. A teraz by som prešiel k tomu článku. Vlastne ten článok už síce nie je najnovší, pretože vznikol ešte v októbri 2020, ale v podstate to dôležité sú tie dáta, alebo to, čo v ňom odznie. A on vlastne vznikol kvôli tomu, že v období, keď u nás sa vlastne chystalo to celoplošné antigenové testovanie, tak vystúpila proti tomu časť teda lekárov na Slovensku, mimochodom aj prezident Marián Kolár, prezident Slovenskej lekárskej komory. A vlastne na to reagoval Igor Matovič, dosť ich zdehonestoval a
Potom zase na to reagovali lekárske noviny, ktoré sú vlastne noviny slovenských lekárov a zdravotníckych zamestnancov. Oni práve kontaktovali tohto profesora Ioannidisa a položili mu dve otázky, aby teda on vlastne spravil aj takú štúdiu, čo sa týka COVID-19. A to vlastne všetko zaznie v tom článku, ktorý som si pripravil dopredu a ktorý môžeme teda pustiť. Jasne, ja bych jenom chtěl říct, že to je jeden z názorů, že samozřejmě náš názor není, jak by někdo třeba si mohl i mylně myslet, že prostě koronavirus neexistuje, to v žádném případě. Taky jsme tady zažili pár nezodpovědných lidí, kteří prostě to různě šířili, ale je jasné, že to není taková smrtnost jako ebola nebo něco takového, takže ale poslechněme si ten článek, takže já bych byl pro, aby jsme si ho dali. John Ioannidis, grécko-americký lekár, vedec, spisovateľ a profesor, sa narodil v roku 1965 v New Yorku, ale vyrastal v Aténach. Medzi oboma kontinentami sa neustále presúval celý svoj život. V súčasnosti žije v Stanforde, Spojených štátoch amerických a pôsobí na miestnej univerzite. V roku 2020 zaujal odbornú komunitu štúdiou zameranou na určenie miery úmrtnosti spôsobenej novým koronavírusom COVID-19. Lekárskym novinám exkluzívne odpovedal na otázky, ktoré u nás rezonujú v odborných a politických diskusiách. Prvá otázka lekárskych novín znie: v rámci prijímaných epidemiologických opatrení sa v Slovenskej republike rozvinula diskusia o parametroch úmrtnosti na COVID-19. Premiér Slovenskej republiky Igor Matovič označil vašu štúdiu pod názvom Infection Fatality Rate of COVID-19 Inferred from Seroprevalence Data za hoax a zaútočil na slovenských lekárov, ktorí sa na ňu odvolávali. Vedeli by ste nám v stručnosti predstaviť závery štúdie a prípadne tiež osvetliť, aké parametre úmrtnosti sa vám podarilo v štúdii definovať? Môžete komentovať aj fakt, že sa vedecká štúdia stala predmetom politického boja v podmienkach stredoeurópskej krajiny, ktorá sa najbližších dňoch chystá na celoplošné testovanie obyvateľstva? John Ioannidis odpovedá: nechápem, ako je možné moju štúdiu nazvať hoaxom. Je to recenzovaný článok v oficiálnom vedeckom časopise Svetovej zdravotníckej organizácie WHO. Výsledky založené na 82 meraniach z celého sveta sú robustné. Medián miery smrtnosti IFR je oveľa nižší, ako sme si mysleli v prvých dňoch pandémie, a je veľmi závislý od vekovej štruktúry a od toho, či sú domy opatrovateľskej služby zasiahnuté alebo nie. Pre ľudí, ktorí majú menej ako 70 rokov, je medián miery IFR nižší ako 0,05%. Myslím si, že je čudné, že sa tieto témy stávajú predmetom politického boja. O čom je ten boj? Kto s kým bojuje? Sú to politici alebo vedci? Pevne verím, že sa ľudia budú schopní pozerať na dáta s chladnou hlavou, vyhnú sa zbytočným sporom a využijú to, čo sme sa vďaka vedeckému úsiliu dozvedeli. Ďalej sa redakcia pýta: boj je skôr politický. Počas víkendu bude na COVID-19 testovaná celá slovenská populácia. V našej spoločnosti prebieha rozsiahla diskusia o miere obmedzení v závislosti na nebezpečenstve COVID-19. Veľmi často sa diskutuje otázka, či sa dá porovnať úmrtnosť na COVID-19 s úmrtnosťou na chrípku. Zaujímalo by nás, či môžeme porovnať mieru úmrtnosti na chrípku s úmrtnosťou na COVID-19. Ak áno, aká je úroveň úmrtnosti pri COVID-19? Ide o takmer rovnakú úmrtnosť alebo dokonca nižšiu ako úmrtnosť na chrípku? John Ioannidis odpovedá: toto nie je politická otázka. Ľudia na Slovensku a v ktorejkoľvek inej krajine by mali byť jednotní pri riešení hrozby COVID-19. Chápem, že Slovensko už má pilotné výsledky z rozsiahleho antigénového testovania v niektorých ťažko postihnutých oblastiach a výsledky sú mimoriadne zaujímavé. Asi 5000 zo 140 000 testovaných osôb bolo pozitívnych. Na druhej strane ale vieme, že testy na antigén zachytávajú iba jeden z dvoch, alebo dokonca iba jeden zo štyroch PCR pozitívnych prípadov, takže PCR pozitívnych ľudí v týchto oblastiach môže byť 10 až 20 000.
Testovanie antigénu aj PCR zachytáva iba nedávne infekcie, takže celkový počet ľudí historicky infikovaných môže byť v tomto okamihu ešte vyšší. Na základe údajov, ktoré som zatiaľ videl zo Slovenska, vrátane zhruba 50 tisíc zdokumentovaných prípadov a 184 úmrtí, môže byť miera IFR na Slovensku menej ako 0,2% a dokonca iba 0,1% alebo menej. S ešte väčším záujmom budem čakať na výsledky celonárodného testovania a blahoželám všetkým snahám o nájdenie presného rozsahu epidémie a zabráneniu krutého lockdownu. V porovnaní so sezónou chrípkou je miera IFR na COVID-19 nižšia u detí, mladých ľudí a ľudí stredného veku. U starších ľudí je ale COVID-19 letálnejší ako chrípka a je obzvlášť zničujúci, keď zasiahne veľmi oslabených starších ľudí, najmä v domovoch sociálnych služieb. Celková miera IFR na COVID-19 nie je pevne určená, ale závisí od toho, ktorí ľudia sú infikovaní a akú majú starostlivosť. Pokiaľ chránime najohrozenejších ľudí a domovy sociálnych služieb, tak je IFR veľmi nízka. Ak necháme vírus masívne infikovať domovy sociálnych služieb, bude IFR veľmi vysoká. Myslím si, že Slovensko si zatiaľ viedlo v boji s COVID-19 veľmi dobre a dúfam, že pri správnom testovaní a opatreniach na ochranu ohrozených osôb bude ďalší vývoj veľmi dobrý. Testovanie a opatrenia zamerané na ohrozené skupiny by mali umožniť zabráneniu lockdownu a iným drastickým opatreniam, ktoré môžu byť zničujúce pre zdravie jednotlivcov, ako aj pre celú spoločnosť. Článok spracovala Karolína Kolesárová 30. októbra 2020. Tak, ja si myslím, že to je celkem jasný. Člověka by napadlo při té příležitosti, že ten virus byl opravdu konstruován pro genocidu vlastně starší populace. Jak vy se na to díváte? Tak jedna věc je, ano, starší populace, ale u nás například doktor Igor Bukovský, myslím si, že je známý aj možno aj českým poslucháčom, tvrdí, že okrem iného sú to aj ľudia, ktorí majú buď oslabenú imunitu, alebo je tam hypertenzia, obezita ťažká a takéto podobné ochorenia. Čiže tí, ktorí už trpia na nejaké, alebo teda majú vážnejšie zdravotné problémy, čo spôsobuje aj to, že vlastne tá odozva organizmu a ten imunitný systém je slabší odolávať napríklad takéto infekcii. Ale samozrejme, ako to bolo aj v tom článku spomenuté, môže to niekedy zomlieť aj relatívne mladého a zdravého človeka. Ťažko sa to tak špecifikuje, že ako iba táto časť populácie, alebo zase iba iná. Takže ja mám na to taký pohľad, ale určite mám proste, ja z takého hovorím, ja nie som ani lekár, ani odborník, je to čisto môj taký laický pohľad z tých informácií, ktoré vlastne som doteraz nadobudol, ale mám ten pocit, že sa to vlastne z pádnych dôvodov umelo nafukuje a často sa vlastne aj preto, aby sa ospravedlnili lockdowny, rôzne opatrenia, reštrikcie a tak podobne, tak vlastne sa hľadá tak, ja by som uviedol taký príklad posledne, keď bolo rokovanie vlády práve kvôli núdzovému stavu a opatreniam a tak ďalej, tak vlastne vyšiel s tým, a tento koncept už použil minulý rok Igor Matovič, vyšiel s tým Richard Sulík, vlastne minister hospodárstva a podpredseda parlamentu. A on to tak povedal, že ja to beriem vážne, pretože, ako necitujem ho presne samozrejme, parafrázujem trošku, že ja to beriem vážne, pretože manželka môjho dobrého známeho nedávno vlastne zomrela na COVID a bola to zdravá 50-nička. Ako vôbec samozrejme nespochybňujem to, alebo teda nechcem to nejako zľahčovať, pretože určite každý život, najmä pokiaľ sa jedná o nášho príbuzného, blízkeho, priateľa, je samozrejme, že to berieme inak, ale s tou pádnou vážnosťou, ale
zdalo sa mi to vyjadrenie proste na úrovni podpredsedu parlamentu a teda ministra také dosť tendenčné. Že keď už tak potom by sa mali hovoriť nejaké čísla, pretože mne to tak trošku pripadá, ako keby niekto povedal, že môj dobrý kamarát sa zabil vlastne v aute alebo mal autonehodu, tak mali by sme teda schváliť to, že autami nebudeme jazdiť. Jasne. Takže ako ja mám na to takýto pohľad. Neviem, ako sa na to dívá Robert. Tak, Roberte, si tam nespíš náhodou ešte. Ne. A doufám, že posluchači nespí. A posluchačky. Takže ja to řeknu veľmi otevřeně. Myslím si, že možná tak za 10 let o něco víc o tom všem budeme vědět. Uvidíme, jak to všechno nějakým směrem pokročí, nebo tak nedovolím si k tomu říkat, co a jak. A ten důvod je jednoduchý. Průběžně teprve si rozvíráme ty informace. Já jsem třeba někde četl, že dokonce nějaký lékař naznačil, že by tam mohly být i nějaké genetické indispozice, kdy 39-letá sestra zdravotní třeba umřela, nebo poměrně mladý člověk, a nebyli to lidi, kteří byli vlastně nějakým způsobem, že by byli nějakým způsobem obézní nebo cukrovku měli. Jo? Takže to, na ty věci se bude teprve pomalinku a postupně přicházet, a bude se přicházet i na to, v čem jsme chybovali, co bylo přehnané, co naopak se podcenilo. Jo? Ale to Robert, bude postupný vývoj. No. Já tě musím trošku varovat, aby nějaký posluchač řekl, ten Robert nějak sluníčkaří, ne to pozor. Já chci jenom říct, že samozřejmě asi se dozvíme, ale spousta věcí nám bude takzvaně tajeno, anebo když vyjdou na povrch, tak se řekne, že jsou to konspirácie a takové. A my už tady víme, třeba už to dneska proběhlo i v bleskových zprávách, jestli jste teda poslouchali, že už tady taky byly případy, že v jedné nemocnici naočkovali personál prostě tou vakcínou, aby to prostě bylo bezpečný, a pak jak si všichni onemocněli koronavirem, no a byl problém, a prostě už to takhle různě se objevují komplikace a takovéhle ty věci přiznává mainstream, a ono to tak jako vyjde, že sem tamhle něco se stalo občas, ale nakonec se ukáže, že on to je skutečně problém. Takže tak jako se všechny ty věci víceméně potvrzují, kromě teda nějakého toho šíleného hoaxu z toho aeronetu, že se to přenáší teda nějakým vzduchem, že to prostě lítá x kilometrů, to asi ne. Když nějakým teda přenos letadlama, to nemůžeme úplně asi vyloučit, ale nicméně proto, že máme děravé hranice, tak si myslím, že virus může velice proudit a jednoduše. Já ještě bych se trošku k tomu vrátil, čo hovoril Robert, že já jsem se tak zamýšlel nad tým, že problém může být aj u tých mladších a relatívne zdravých ľudí, že vlastne my možno, alebo veľká alebo značná časť populácie má dosť oslabenú imunitu a ani o tom vlastne nevie, že vlastne aj ten, tam môže byť ten problém. Áno. Že teda my sa môžeme cítiť zdraví, že sme v poriadku, máme pocit, že je všetko v poriadku, a vlastne potom takáto infekčná choroba nás môže úplne, tak obrazne povedané, zomlieť. Takže, ale to je zase len taký ten môj laický pohľad. Ja myslím, že to je veľmi, veľmi zaujímavý postřeh, a také bylo zjištěno, že obzvlášť v oblastech, kde bylo znečištěné životní prostředí, jo, tak tam vlastne to onemocnění bylo u těch lidí, co měli podobné nemoci, bylo podstatně horší než někde, kde bylo to čistší životní prostředí. Jo? Což i trošku jakoby nahrává tomu, že vlastně je pochopitelné, že tam, kde prostě není čistý vzduch, je prostě znečištěné životní prostředí ve velkých městech, kde jsou průmyslové oblasti, tak tam tu imunitu asi lidé mají podstatně horší, jo? Nebo v horším stavu, než někdo, kdo žije přírodně a někde v lese, kde je čistý vzduch. Jo. A ještě navíc izolovaně od lidí třeba. Jo. Tak samozřejmě máme lockdowny, že nemůžeme tohleto, támhleto, ono to samozřejmě člověku taky nepřidá, když je Honza tady je takový prostě pracant, ten musí prostě furt, takže musí někde lítat, takže naštěstí teda já se jinak omlouvám, že nám trošku tady nám vlítl zvuk do vysílání, já se omlouvám, byla to moje chyba tady.
odposlech takový nějaký, takže já se omlouvám velice, ale jinak jako myslím, že dneska teda až na ty začátky, tak to celkem už teďka šlape dobře. Zdraví vás taky Monika Pivony a já jsem jí tady zdravil. Dneska jsem říkal, Monče, musíš poslouchat, protože prostě tady vysíláme a tak snažíme se nějakým způsobem prostě víc tady tu debatu víceméně neformálně, ale nicméně co se týče těch lockdownů, já si myslím, že ještě tady dlouho budou, protože vždycky řeknou, ono se nám ty čísla zvedly, my to musíme zavřít a dáme nějakou kompenzaci, no ale pak to dopadne tak, že prostě ty malí podnikatelé budou různě diskriminováni a tak dále a najednou prostě zjistí, že sice kompenzace stačí na nějaké to udržení teda na toho nájmu a nějaký výplaty teda skromný těm zaměstnancům, ale že vlastně těm podnikatelům už potom vlastně není teď to řeknu ošklivě, nějaký peníze navíc, aby prostě mohli si aspoň zaplatit nějaký životní náklady. To bude problém, který no. Prostě je tady a spousta teda sluníčkářů říká, že byste si teda měli udělat nějakou brigádu a tak dále. Jak je to vlastně teďka na Slovensku s brigádama, když je někdo třeba takhle má málo peněz a tak dále? Jsou nějaké brigády, nebo je to nějak omezené, je o to zájem, není o to zájem a tak dále? Povídej, Honzo. No, skôr než ti odpoviem, ještě by som chcel doplnit to, že vlastně to je to, jako to, čo som hovoril, ten svoj vlastne pohľad, názor, že vlastne ten COVID, tá pandémia, teda epidémia, má vlastne na základe toho, to sa neustále teraz bude, aj kto zachytil vlastne ten článok, že Európska komisia pripravuje alebo teda uvažuje o tých elektronických očkovacích preukazoch, tak to aspoň vo mne tak akože vzbudilo taký názor, že zjavne sa s tým počíta na veľmi dlhú dobu, podobne možno ako teda so Sovietským zväzom, aj na väčšie časy a nikdy inak. A bude sa to neustále vyťahovať táto karta vždycky, keď sa bude hodiť. A čo sa týka, ako ty si spomínal to tých odškodnení a tak, tak konkrétne nejaké čísla nemám, ale čo sa takto bežne hovorí, že tá pomoc je nedostatočná napriek tomu, že vlastne Slovensko dostalo takisto ako aj iné štáty dosť veľký balík peňazí, ale samozrejme časť z toho alebo veľká časť z toho z tých peňazí bola vo forme alebo je vo forme pôžičiek, pretože vlastne keď sa v tej prvej vlne začali zatvárať prevádzky, tak aspoň jeden poslanec nezávislý to vysvetloval tak, že vlastne oni tým podnikateľom to ponúkali takým štýlom, že dobre, mal si výpadok príjmov za marec, apríl, tak povedz nám zhruba, koľko to činí a aká suma to bola a my ti vlastne dáme tú sumu vo forme pôžičky, že vlastne môžeš si teda zobrať, máš výpadok príjmu, ale môžeš si vlastne požičať peniaze na to, aby si ho vykryl a potom neskôr to budeš splácať. Takže asi taká forma pomoci. A teraz ty hlavne vlastne z tých gastro a fitness centier a teda z prevádzok alebo živnostníci, ktorí nemôžu vykonávať svoju činnosť, svoju prácu, tak tvrdia, že tá pomoc je absolútne nedostatočná a mnohí teda hovoria o likvidácii. Takže ja som sám zvedavý, že keď sa to trošku ukludní, koľko teda z tých prevádzok, gastro a reštaurácia tak podobne vlastne zanikne, alebo koľko, ktorí znova otvoria, sám som na to zvedavý, pretože už je to naozaj že dosť dlhá doba, čo je to u nás všetko pozatvárané a teda, ako som už hovoril, veľa ľudí hovorí o ekonomické likvidácii. Vlastne. Tak ja bych tady doplnil, že zpočátku, když to začalo, tak byla vlastne nejaká tá půjčka pro ty třeba drobný provozovny, když tam měl někdo prostě holiče a tak dále, občas to provozoval, tak dostal třeba 20 tisíc, to bylo jako, že to dostal od státu. Pak se to řeší nějakýma půjčkama a tak dále a to už si myslím, že není úplně až tak dobrá věc, protože vlastně vám sice dají nějaký peníze na provoz, ale de facto je to vlastně vytvoření dluhu a vy prostě, když to chcete nějak jako pokračovat v tom, tak oni vám něco posílají, ale furt vlastně vám narůstá dluh a musíte prostě nějakým způsobem co nejdřív začít, takže vím, že to není řešení a pak když jsou nějaký opravdu taková ta podpora pro ty velké firmy, tak to potom zblajznou ty velké korporace a tak dále, jo.
Takže to skutečně jako není řešení pro takový ty menší podnikatele. Oni sice tvrdí, že jako podnikatelé měli mít nějaký ten, jak oni říkají, poštář, aby vlastně měli ty rezervy, no to měli, ale tak jako během toho roku už vlastně ty rezervy potom skončily, no takže spousta z nich tak přežívá, některý prostě skončili, u některých prostě se rozhodli, že to vyřeší sebevraždou a někteří prostě budou pracovat pro nějakou korporaci, někde se nechají buzerovat, když prostě mají štěstí, tak mají home office, když je teda nezavolej prací, anebo prostě někde pracují v nějaký firmě a šéf je prostě, oni nejsou vlastními pány a jsou rádi, že jsou rádi. Jaká je třeba nabídka ještě brigád na Slovensku, nevíš vůbec? O brigádách nevím vůbec. Samozřejmě, že ako si hovoril, mňa například, keďže jsem zaměstnancem železnic, tak se vlastně táto koronakríza absolutně nedotkla, protože je to kritická infraštruktura, která musí fungovat aj napriek všetkému. Ale viem, že ľudia aj pre vás, ktorí pracujú v niektorých tých tzv. Montovnách, tak takisto boli už obdobia, keď ich prepúšťali kvôli poklesu zákaziek. Potom zase, keď sa to trošku rozbehlo, tak ich vlastne brali naspäť. Teraz je to zase také nejaké, že vlastne sa hovorí aj o znižovaní tých objednávok a tým pádom optimalizácii nákladov, prepúšťaní v prvom rade tých agentúrnych zamestnancov. Takže je to dosť také. Ale paradoxne, čo ma prekvapilo, stále narastá vlastne záujem po hypotekárnych úveroch na Slovensku aspoň. Takže je to také, na jednej strane je to takto, potom zase. Ale ja by som chcel ešte povedať, ako aj ohľadom tých vakcín, mňa napadla taká, neviem, či si ľudia kladú tú otázku, že vlastne dobre, máme tu už nejaké vakcíny, ale teda neustále sa hovorí o tom, že ten vírus mutuje a už neviem, ktorá verzia vírusu, tak ale potom, aký význam majú vlastne tie vakcíny, pokiaľ už ten vírus sa niekam posúva v tom vývoji. Hej, to je tiež také zaujímavé, že či to vlastne prinesie ten svoj efekt. No, oni říkají, že budeš mít takový pocit, že když teda tě vovočkují, když teda si vystojíš tu frontu u nás, je to teda, že teda zatím je to teda pro ty 80 a plus a pak teda na ty ostatní, když teda jako zbyde místo nebo když teda nějakým způsobem se někde nechají očkovat, tak když to přežiješ, to znamená jako tu půl hodinu plus teda potom nějakou tu dobu, oni to říkali prostě, že tam umřeli tak lidi po 4 dnech a tak dále, když prostě jako to a náhodou nebudeš mít teda, no náhodou nebudeš mít nějaký teda ty problémy, no tak potom půjdeš asi zase za nějakých měsíc na injekci, po druhý, no a takhle to jako prej bude takhle, když budeš mít štěstí, tak jako ta vakcína bude fungovat celoročně s tím, že když teda ten koronavirus chytneš, tak budeš mít údajně menší průběh, jak vidíš, tak lidé ten koronavirus spíš chytají po tom, co si dají tu úžasnou vakcínu. Neříkám, že je to takhle všude, ale prostě ty situace už tady nastávají. Nedozvíte se to z mainstreamu a je zajímavé, že třeba například teďka trošku odbočím do historie, když se stala nějaká dopravní nehoda za komunistů velká. Komunisti to tajili a samozřejmě víme, že se to kolikrát ani do těch médií nedostalo. Tak dneska, když se vzpomínají nějaké svědectví, tak najednou prostě od obyčejných lidí tak to svědectví je najednou validní. Dneska, když prostě se někdo něco dozví a někomu to řekne, tak je to nějaký prostě takový podivný a nemusí to být pravda, no tak nemusí to být pravda, ale už to má ten punc, že to musí být automaticky nějaký fake news a tak dále. Jo, takže to je zajímavý taky metr na informace. No, nicméně já bych navrhoval, aby jsme si teda zahráli, takže opět tady máme Phonetics. Můj svět, ano. Můj svět a pak bychom si dali tady ještě nějakou teda přestávku Air Force Crystal Down, jo, to bychom si mohli dát a ještě bychom tam, by si tam šoupnul ještě ten Trends, protože tam je Tomáš Horta, to by se úplně nehodilo, ten z toho si dáme potom v jiném bloku a aby jsme si dali takovou menší přestávku, Roberte, nespí.
Já poslouchám. Takže budou tři písničky, pokud se nemýlím, je to no, tak. No, mělo by to tak být. A kdyby si nám taky něco ještě řekl k té písničce, anebo si řekl, no ale tak jako my jsme to tenkrát já nevím, skládali, no tak jsme si řekl, tak Můj svět dáme do Foroty, nebo k tomu máš nějaký příběh? Tak zase opět poprosím, aby poslouchali tak pořádně a řekni mi, že je to taková ekologická písnička, ale ne úplně v tom smyslu, jak by to tak nějak standardně člověk čekal. Je to žádná Kréta. Trošku osobní výpověď. Myslím si, že v tomhle případě určitě by víc k tomu mohl a škoda, že tady není. Vidíš, příště bychom to mohli někdy zorganizovat, že by Hynek odpovídal, který dával ten text dohromady. No, vidíš to. A ono vlastně mnohem víc to vždycky osvětlo a to už podruhé tedy připomínám ty videoklipy, takže tam se to povedlo to, že Hynek to dal dohromady, k tomu si myslím docela zajímavý videoklip, tak opět podívat se třeba na ten YouTube kanál Phonetics 1, jo, teď k tomu můžu říct jednu věc, jo, že prostě ekologie je někdy moc nafukovaná, ale zase v něčem to podceňujeme, takže vlastně v podstatě musíme si najít k tomu takovou nějakou tu svoji cestu, nebo tu, já nevím, jak by to řekl, zlatou střední cestu, jak se tady u nás měli bychom se říká, jo, že není dobrý to přehánět a prostě být nějaký gretista, ale není dobrý, abych tak řekl tedy, jo, anebo, a není ale dobrý zase na to úplně kašlat a říkat, no klidně, ať prostě spoustu kouře z továren nebo z elektráren uhelných, ať je spousta aut, jo, a vůbec se na to nedbá, nejsou žádný filtry, jo. Takže možná buď tom něčem tak v tomhle smyslu by to mohlo být to poselství. Jasně, měli bychom se vrátit tak k ty ekologie z těch 80. 90. let, kdy opravdu to bylo skutečně ta poctivá ekologie, ne to šílenství a la Greta. To si myslím, že by asi bylo dobrý. Co vy na to? Myslím si, že samozřejmě ty 80. roky těž mají svoje plusy a mínusy, ale možno, že to bolo predsa len také trošku rozumnejšie, ako je to teraz. Ale zase na to môže mať niekto iný názor, že ani nie, takže ja mám aspoň taký pocit z toho. Ja bych ešte odbočil k iné veci, že ono je vždycky zaujímavé, že tá ekologičtejší řešení vždycky prostě většinou vycházejí podstatně dráž, takže třeba elektromobily jsou prostě podstatně dražší nebo strašně drahý. Já vím, že oni nějak jako říkají, že až by se toho víc vyrábělo, že ta cena se sníží, jo, ale je zajímavý, že se nikdy nestane nebo málo kdy stane, že by ekologické řešení bylo podstatně levnějším řešením, ale vždycky, že si na tom musí nějaký ty v tomto případě třeba ty firmy, co vyrábí elektromobily, jo, někdo pořádně nějaký nadnárodní koncern vydělat nebo tak. Ono mezi námi, já osobně takhle, nemám nic proti elektromobilům jako takovým, ovšem mě já vadí... Mě vadí to, že prostě je nám vnucováno, že nejenom v Evropské komisi se, nebo v Evropské unii se probudí a řeknou, hele, a my bychom potřebovali tu soběstačnost, jo, na té naftě, na té ropě, protože nám s těma muslimákama, sice my máme rádi, ale nám to trošku taky kazí plány, a chtěli bychom být ekologický, tak všem vnutíme ty elektromobily, byť to sice má řadu much, ale prostě my jsme to nařídili, tak to tak bude. No, takže my si dáme teďka ty písničky a já si myslím, že to bude dobrý. Takže jsme opět tady s vámi a s našimi hosty. Takže chlapci, jste tam? Já jsem tu, ano. Oba dva. Robert, nějaký smutný? Říkáš, že by si dal tak nějaký Rammsteiny, dáme. No to mě nejvíc potěšilo, když to tam, a to snad to můžu přiznat před divákama, na poslední chvíli se rozhodl, že tam dáš, tak to opravdu jsem říkal, tak to by mohlo rozprovdit tu náladu. To jsem netušil, že to protáhneme, že teď dokonce už koukám, už je půl jedný, že jo, tak ale tohle to by se mohl, myslím Rammsteiny, že by se lidem mohli líbit. Tak těm, kterým vlastně už tady s námi zůstali, což je docela pěkná skupina lidí, ještě nebudeme říkat přesná čísla, ale my je zdravíme teda na Facebooku, kde teda to takzvaně se furt vypíná, ale tak nějaký lidi tady furt jsou, což nás teda těší, na
YouTube je to ovšem takové, jako bych řekl, standardnější, ještě větší a dokonce i lidi tak jako přibývají, takže to není, že by to klesalo. Takže já myslím, že tady ještě furt pro koho je vysílat, no a... Teda, že se tak ptám, ono se to vypíná na tom Facebooku kvůli čemu, to nějak tam systém jsou, tam to jsou vypíná, nějaký, nebo... Tam jsou to nějaký práva, nebo něco takového si Facebook vymýšlí, takže... Aha, no, takže jsou tam takové ty potom, věci. Potom to podle toho... No, potom to podle toho vypadá to ještě horší než ten YouTube. Tak je možné, že vlastně některou skladbou aj narušíme autorské práva, hej, tak ale... To se nedá nic dělat, jako áno, my s Facebookem se nemůžeme domluvit, takže tam ta domluva prostě není možná, že takové. My jsme rádi, ale víme moc dobře, že vlastně ten Facebook je takový ten automat, no, jako. Když si vzpomínáme třeba na tu pohádku Smolíkovi, jak tam vlastně letěli na tu planetu strojů, tak to je něco jako Facebook nebo YouTube. Ještě takhle vemem úsměvně. Jak to vy vidíte s výhledem do budoucnosti? Já bych nejdřív dal teda Robertovi. Jak to vidíte? Jak to vidíš ty, Roberto? V čem konkrétně? No, co se týče koronaviru a tak dále. No, to abys mě dal rovnou 10 křišťálových koulí, protože tohle to vyvěštit, jo, podívej, před rokem to vůbec nikdo jsme netušili, co a jak to bude, jo. Já si myslím hlavně, budu se spíš soustředit na tu současnost, já si myslím, že hlavně je to velmi po psychologické stránce složité pro mnoho lidí. Jo? A to teď, ať už se bavím o třeba těch ohrožených skupinách, ale také třeba o podnikatelích, kteří budou teď krachovat. Jo? Má prostě třeba, a to se bavím o konkrétním případu, 2 miliony dluhů, protože si myslím, že se to nakonec rozběhne, přece jenom, že všechno bude dobře. Manželka mu utekla, děti taky, prostě už se s ním nebaví, jo? A jediný, o čem pomalu přemýšlí, je o tom, že to tady na tomhle světě skončí. Takže prostě to po psychologické stránce si myslím, že teď pro spoustu lidí není jednoduchý. Jo? Na druhé straně zase třeba, abych uvedl další příklad pro ty důchodce, co jsou v těch domovech důchodců, že ono, kde se to třeba šíří a kde jim jejich nejbližší spolubydlící umřeli, tak to prostě je taky prostě hrůza nebo špatné, jo, a já si myslím, že hodně bude záležet na tom prostě, jak se k tomu prostě postavíme, jak budeme psychicky odolní a jak vlastně potom na základě toho i se budou dělat správná rozhodnutí, protože pokud jsou lidi prostě zničení, vystrašení, jo, jsou na tom psychicky špatně, tak a to teď myslím třeba i politiky, jo, tak budou dělat špatná rozhodnutí, jo, a to nemluvím o tom, že někteří z nich, ale to rozhodnutí špatná možná dělají samozřejmě programově, jo, takže to je zase jiná otázka. Ty, co jsou u Kormida, ale, tak u nich se to dá říct, že buď to je to částečně z nevědomosti prostě nebo myslím, záměr. Že tohle to, co už teď je, tak je dost dlouhá doba a prostě jim potom určitě Honza k tomu něco zmíní, jak na Slovensku to vnímají, ale že prostě pořád ty lockdowny, to zavírání, to, že jakoby ta situace, asi všichni jsme si přáli, aby se to rychle, co nejdřív vylepšilo, jo, a ono, ty věci se komplikovaly a komplikují víc, než jsme si možná i představovali, jo, a prostě ta budoucnost, no, já si myslím, že je hlavně dobrý snažit se vidět aspoň nějaký to malinký světýlko na konci toho tunelu, jo, protože být zas úplně velký pesimista a říkat, že stejně to všechno dopadne špatně, bude to jedině horší a horší, to by nebylo dobrý, ale zas by nebylo dobrý být nějaký naivní optimista a říkat si prostě, že bez jakýhokoliv přičinění, jo, tak, že prostě ta situace by se mohla nebo se bude zlepšovat. Jo. My všichni vlastně společně budeme nějakým způsobem rozhodovat. Jo. A prostě na základě těch činů, buď to ta situace se může nějakým způsobem zlepšovat nebo zhoršovat. No. Jak to vidíš ty, Honzo? Tak jako jsem aj v predošlých těch vstupoch uvádzal, že samozřejmě ten můj pocit je taký, že ten COVID tu s námi asi bude dlhšie, respektive bude sa to tak nejako vyťahovať, používať, záleží aj od toho, čo je vlastne v pláne. Lebo do istej miery tie
tie vlastne globalistické procesy to trošku tak ako keby urýchlilo, umocnilo, ale záleží, či sa príde vlastne s niečím novším, teda v úvodzovkách, alebo teda horším pre nás, alebo vlastne na teraz to takto mienia používať naďalej, kým sa nedosiahnu určité ciele. Aspoň na Slovensku to tak vnímam, že obchádza sa vlastne ústava, obchádzajú sa zákony. Je dosť možné, že pokiaľ si teda u nás zase vláda upravila ten ústavný zákon tak, že môžu donekonečna vlastne predlžovať ten núdzový stav, tak vlastne už o 4 roky teoreticky ani nemusia byť parlamentné voľby, pretože bude COVID, ale tak to je ťažko povedať. Viem, že teraz som nepovedal nič nejak dvakrát optimistické. Snažím sa aj ja to vidieť nejako ružovejšie alebo lepšie, ale keď vidím aspoň tie spoločenské procesy u nás a tú výraznú polarizáciu obyvateľstva. Sú tam lidi už z toho unavení nejakým spôsobom? Určite. Nebo, tak ako, nebo je to v menší míře než třeba... Tak ako aj u vás a určite vlastne tí ľudia, ktorých sa to aj po tej ekonomickej stránke teraz samozrejme nie je tu len tá ekonomická, ako si to aj ty hovoril. Seniori opatrovateľských teda zariadeniach. Takisto to nejako znášajú ťažko po tej psychickej stránke. Ďalšia vec, sú tu ľudia, ktorých naozaj postihlo to, že im niekto z blízkych zomrel vlastne v dôsledku covidu. Takže tí zase majú na to iný pohľad. Ako, ťažko je to nejako predikovať. Určite, ako ty si hovoril, rok dozadu, nie, že nikto nečakal, tak už sme vedeli, že v Číne to bolo, už tie informácie boli, ale len sa nejako čakalo, kedy sa s tým začne. U nás to bolo také zaujímavé, že vlastne vo februári sa pripravovali voľby, posledný februárový deň boli voľby, nič a pár dní po voľbách zrazu sa objavil prvý prípad a tak ďalej a už to potom išlo v rádovo desiatkách a neskôr stovkách, teda tých pozitívnych prípadov, takže... Dobře, ja som tady možná trošku, by sme si tady liali retro, že som tady trošku Honzovi do toho zamíchal, ja bych spomňal tady na Karla Gotta, s Olgou Lounovou dál za obzor s tím, že bychom to poslali Karlovi Gottovi. Co mi na to? Já určitě souhlasím. A pak bychom dali tu Grétu od Tomáše Ortela a mohli bychom tak jako i nějak zaspomínat v naší debatě na 90. léta. Jak vy vlastně to potom budete vnímat a tak dále, takže si zkuste nějak vzpomenout, jak se to vlastně lišilo vlastně v 90. letech od té doby dneska, když pomineme teda koronavirus, to můžeme probrat potom, aby jsme trošku taky zaspomínali. Což samozřejmě sluníčkaři nemají rádi, protože říkali, že tenkrát v té době to bylo strašný, že jo, a nebyly ty správné hodnoty a takovýhle, že jo, ještě se furt rebelovala a tak dále. Takže my si dáme teďka vzpomínku na Karla Gotta s Olgou Lounovou dál za obzor, aby to taky zaznělo trošku v jiné podobě, ta vzpomínka na Karla Gotta, a já si myslím, že určitě nás to velice potěší. Tak to byl takový slovenský objev. Já si myslím, že bylo dost nad vlády Ondreje Ďurici, takže kdyby si nám k tomu řekl, Honzo, něco o této skupině Everlong, November. Everlong, áno. Tak ja som vlastne sa k ním dostal tak náhodne iba koncom minulého roka. Viem, že sú z Nitry. Majú vlastne aj takú štandardnú tvorbu popovú alebo pobrokovú, teda, lebo je to taká rocková kapela. Ale vlastne nemajú problém aj vyjadriť ten svoj názor. Dokonca niekde som zachytil, že pre niektoré mainstreamové médiá to potom bolo problém, ako zahrať aj konkrétnu túto skladbu. Takže také presnejšie nebudeme informácie... Nebudeme sa znepokojovať, že? Áno. Také presnejšie informácie teda o nich nemám. Celkovo sledujem aj tú slovenskú scénu tak veľmi okrajovo. Ale zaujal ma ten text, pretože dneska tej muziky, ktorá je taká bezobsažná, je až príliš veľa. Hej? Takže tiež by ma potešilo, ako keď sme sa aj súkromne o tom bavili, že keďže robievame takéto
dance retro party, že by bolo fajn, keby trebárs nejaké také tie vlastenecké, konzervatívne alebo nejaké také rozumnejšie skladby boli trebárs aj v tejto v takomto žánri, že by sme to vedeli pustiť. No na teraz máme prevažne rokové, alebo aspoň na Slovensku to tak je, že ak príde nejaká taká kapela s nejakým obsahom, alebo taká takzvaná protisystémová, alebo ako by som to presnejšie označil, tak väčšinou sú to aspoň na teraz rokoví muzikanti. Neviem, ako je to u vás, ale asi je to tak podobne. Tak ty si na tom vašem serveru hudebním, neviem, jak sa teďka menuje, tak tam by třeba mohla byť tak nejaká alternatívna kapela, ktorá by neměla nějaké sluníčkové prostě názory, tak je možný třeba, že by někdo z Čech nebo ze Slovenska se ozval, tak rádi zahrajeme nějaké takové ty rozumné skladby, ale ne, prosím vás, takovou tu ezoterickou diskotéku, jako slyšíme u pana Hlávky, jako mít rád a takový a budeme se a nezlobte se na mě, že takové krákám, ale jako já jsem si říkal, že to je strašný, jo, že... takže předpokládám, že trošku taky v dance party to jako, tak jako nějak vemete. Takže říkám prostě něco takového rozumného. Vím, že třeba byla, ale to není alternativní skupina, vím, že se třeba objevila skupina Yamaron se svojí skladbou Nebudu se ptát, a jinak mají takové bohužel mainstreamové skladby, kde tam jsou pravda, láska, takový ty věci, no tak oni se chtějí uživit, ale tak jako je pravda, že vznikne něco sem tam, ale většinou ty kapely mají jednu, dvě skladby, která se tak dá jako nějak pustit, že je rebelská. Olga Lounová je celkem rebelská zpěvačka, ta teda sice jde tak trošku taky s proudem, ale aspoň občas se nějak vyjádří v těch svých skladbách, takže nějak tak jako plave, ale tak já ji to nevyčítám. Rádi pustíme, není problém, slyšeli jste ji v tom duetu s Karlem Gottem, který jsme mu posílali dál za obzor. A myslím si, že chtěl poděkovat za to, že si to právě pustil toho Karla Gotta, protože hned jsem si vzpomněl na rozhovor z roku 2001, který on dal tehdy, myslím, Lidovým novinám, a prostě to byly tak vizionářské věci a takový, který doteďka, pokud si to člověk pořádně přečte, prostuduje, tak zjistí vlastně, že spoustu věcí tam v podstatě předpověděl, by se dalo říct. Jo? A hlavně tehdy oni možná si mohli o něm myslet, že je blázen, nebo že trošku mu přeskočilo v hlavě, ale čím dál víc ty věci se vyplňují. Jako, takové ty, to, abych tak řekl, klasická hláška, že i to nejhorší jako války se neděje náhodou, že to je dopředu naplánované, ale především potom, jak v tom rozhovoru, pokud se nemýlím, silně zdůraznil, že svět prostě se bude silně globalizovat a že vlastně bude to velmi jakoby pohodlné, protože lidi budou moct platit kreditní kartu a tak dále, ale pak se to přetransformuje do toho, že budou muset mít čipy v sobě a že o nich bude mít prostě nějaká centrála, abych tak řekl, perfektní přehled. Jo? Je z jednoho vládního centra, prostě o každém budou vědět informace ohledně zdraví, ohledně i politických názorů, ohledně prostě finančního stavu a tak dále. Takže toto, co vlastně myslím právě před těma 20 lety, mohl někdo tehdy říct, no ale to on přehání a tak, jo. Ale když se podíváme třeba na současný vývoj, jak všechno to vlastně ty věci, co se týká té elektronizace a to, že o nás je získáváno čím dál víc dat, tak v podstatě se to velmi rychlými kroky dost naplňuje a já bych doporučil určitě posluchačům si ten rozhovor přečíst, eventuálně znovu přečíst, pokud si už to třeba četli, jo, a pořádně si to přečíst, protože tam říkal velmi zajímavé věci, jo, a já teď zrovna nedávno jsem to shodou okolností četl asi před týdnem. Jo. Víte, já teďka řeknu jednu takovou ošklivou věc a možná, že v repríze to nějakou tu vlastenku naštve, ale mně bohužel teďka přijde, že spousta vlastenců, co to sledu, tak od roku 2015, tak jako jsem nějak tak jako aktivní, vás tady někde otravu, občas štvu a tak dále. Myslím si, že spousta jako z rodiny Svobodného rádia našich příznivců to pochopí, jak to myslím, že to nemyslím, že bych chtěl někoho štvát jako záměrně, ale prostě já sleduju, že od té doby
ta vlastnická scéna hloupne. Neříkám, že všichni, ale tak jako všichni ztratili ty iluze o tom, o té rychlé změně a už se tak upírají vlastně k těm gurům zahraničním jako Pjakin, Panarin, DVTR a tak dále, tím nechci říct, že všechno tam vlastně, co tam je, že není pravda, ale je to taková ta manipulace, že se tam řekne A, B, C a v těch dalších písmenech už je nějaká manipulace, která prostě už ty lidi staví úplně jako mimo systém a nechoďte k volbám a budujte nějaké vlastní struktury, taková ta havlovská nepolitická politika, jako že bychom chtěli něco ovládat přes ty naše neziskovky, aby jsme teda jako řídili ty struktury, ty politické strany v dobrým úmyslu a to je prostě nesmysl a já koukám, že spousta žen na alternativě tomu propadá a pak mají různý deprese, něco předpoví QAnon a ono se to potom nesplní a všichni tomu propadají prostě potom, jak je to možný a konec světa a mainstream se toho chytne a řekne, ale podívejte se vy blbečko a vy jste se ničemu prostě uvěřili. Takže já si myslím, že když to tak shrnu se všema chybama, tak u nás v Čechách, kdo bojuje teda za normální lidi, za normální svět, tak je to Tomio Okamura SPD. Na Slovensku je to strana Mariana Kotleby. Byť třeba s panem Kotlebou v některých věcech nesouhlasím, tak co se týče Evropské unie, genderismu a tak dále, tak určitě, kdybych žil na Slovensku, tak ho v parlamentních volbách podpořím. Byť bych k němu měl velké výhrady a mám k němu výhrady, protože jsem se s ním i osobně setkal. Takže já to vidím takhle. Jak to vidíš ty, Roberte, na té vlastenecké scéně, protože mě vždycky teďka už naštvou ty komentáře na tom Facebooku, když někdo napíše a ten Hamáček, a co byste chtěli, jako, já nevím, když už aby to všechno skončilo a bylo to jako dřív a teď se tam prostě rozjede ta heterská diskuze, že prostě se tam urážej a prostě takový ty, já vykašlem se na politiku a budem dělat ty vlastní skupiny po vzoru toho filmu Šílený Max, ono to vyzní tak jako romanticky, že někde prostě v té divočině si uděláte vlastně ten hrát a teďka tam budete mít tu výzbroj a budete bojovat s těma skupinama a pak, když se je vás hodně, tak prostě změníte to všechno a bude to všechno lepší, ale my jsme poněkud v jiné době a je potřeba toho poněkud více a hlavně teda inteligence a ne prostě nějaké takové sny. Jak si na to díváš ty, Roberte, na tuhletu scénu vlasteneckou jako celkově? Já si myslím, že ty volby prostě neodpovídají pravdě a myslím si v tom smyslu, že pokud by prostě ta volební účast, a teď to přeženu, byla 90%, tak by to odpovídalo o tom, co ty lidi skutečně chtějí nebo ano, prostě ano. Co si myslí. Jo? A vlastně čím jsou nižší ty volební výsledky, a to je jakoby takový proces, kdy lidi jsou prostě z toho, já nevím, jak to říct, ty politiky zdecimovaní, jsou znechuceni a říkají si, to už žádná změna nepřijde a tohleto. A to nahrává, ale prostě nahrává těm, kteří z toho mají potom prospěch vlastně, jo, a vlastně potom se dělají kroky, nebo prostě některé politické strany potom prosazují věci, které by lidi normálně nechtěli schválit, nebo nechtějí, jo, takže já osobně si myslím, čím by byla vyšší volební účast, tím by to bylo lepší, a myslím, že už jsem to jednou možná i s tebou někdy probíral, že myslím, že někde ve Švýcarsku, nevím, jestli v nějakém kantonu a nevím, při jakém typu voleb, že dokonce to existuje tak, že vlastně tam, když někdo nejde k volbám, že zaplatí byt nějakou jako ne zcela velkou pokutu nebo tak, jo, a stejně tam musí jakoby přijít a musí třeba říct, hele, já, jako osobně, jo, do té místnosti, jo, a říct, hele, já si myslím, že všichni ty kandidáti jsou blbci, jo, a prostě stejně se tomu nevěne, že nějak prostě musí, jakoby to, jo, já to, teď jsem to přehnal, řekl jsem to trošku, jakoby snažil jsem se humornější formou, jo, ale v podstatě ono tím pádem, že je nízká volební účast, tak prostě potom ty výsledky jsou zkreslené a samozřejmě potom rozhodují ty politické strany
nebo jsou silnější ty politické strany, které by možná při té 90% účasti měly podstatně menší podíl z toho koláče, jestli mě rozumíš. Jasně, jasně. Jo? To je takový jeden postřeh. Jo? A jako mrzí mě to prostě, je to tak, ale prostě lidi na to nějakým způsobem rezignovali, no a další věc je prostě taková ta různá roztříštěnost a prostě to, že se navzájem strany, které by si jinak měly mít docela blízko, takže si podrážejí nohy nebo jdou proti sobě místo, aby nějakým způsobem prostě se spojili nebo prostě minimálně na sebe neútočili, jo? Že by uzavřeli takový pakt o neútočení. Jo? Tak já zase říkám jednu věc, jako vážím si všech, kteří nějakým způsobem prostě chodili k těm volbám. Jo? A to jsou ty voliči, prostě, kteří věří té svojí straně, že to dá do pořádku. A bohužel jsou samozřejmě takové strany, které úplně kašlou na názor lidí, nebo prostě pojedou si to, takovou tu politiku, která nahrává těm nadnárodním koncernům. Pak jsou takové, které spíš víc podporují prostě to prostě ty strany vlastenecké, které chtějí prostě podpořit větší nezávislost České republiky, ať už třeba potravinovou nebo takhle. Jo, to jenom tak nadhazuju takový téma. Já bych to řekl takhle, jestli promiň, že ti skáču do řeči, ale v parlamentu je to tak, že vlastně v parlamentu, teď to řeknu vošklivě, on se to spoustě lidem nebude líbit, bude říkat, máme tady spoustu jiných vlasteneckých stran, ale já bych řekl jenom jedno, prostě v parlamentu jediná vlastenecká strana, to je SPD. Všechny ty ostatní mimo parlamentní strany vlastenecké, tak oni neřeknou, hele, tak my vstoupíme do SPD a budeme teda pracovat na té politice. Oni řeknou, hele, Okamura má těch 10%, může mít ještě teďka víc, co kdyby jsme se my s ním spojili, ale my když se spojíme, tak my chceme prostě u toho kormidla, my jsme sice nikdy na té lodi nic neřídili, že jo, ty SPD, ale my bychom chtěli tak jako řídit a dejte nám nějaký posty nebo nějaký prostě peníze a takovýhle. A přitom ta strana, jako ty další vlastnické strany, ty mají vždycky takový ten teoretický program, že my máme tohle a myslíme si, že bychom to jako prosadili a tak dále. Nikdy vlastně neřídili nic, prominutím, nedostali se ani do nějakých obecních voleb, takže prostě nemají zkušenosti s vládnutím a hned mají ambice, že prostě my bychom chtěli, ano, když skutečně ta strana je silná, tak jako byla ta suverenita s paní Bobošíkovou, která byla hodně známá, tak oni dostali, že o nějakých 4,5%, ale byla to taková mainstreamová strana. Bohužel teda měli upravit program, aby teda byl více providový, ale já si myslím, že to byl zase projekt na peníze. No a když se tady objeví Tomio Okamura, který prostě nějakým způsobem se profiloval jako úspěšný podnikatel a který prostě zjistil se svojí prací, že prostě lidi jsou tady holeni od státu, takže je potřeba pro ně něco udělat, tak se řekne, že ten Okamura je vybraný. A přitom ty lidi nechápou, že když jste podnikatel, který prostě má prostě zajímavou práci, je pro média atraktivní, tak samozřejmě se do těch médií dostanete. A pak, když prostě prozřete s tím, že mu je potřeba dělat pro národní politiku, tak než vám budou zavírat ty dveře, tak už mají problém, protože jste známý, protože jste mediálně známý třeba 10-15 let, no tak potom už se to nesmaže. Jo. Takže místo toho, aby jsme prostě si bránili svoje zástupce, který za nás prostě potějí krev v tom parlamentu, když se můžeš podívat na ty videa, co vydává Tomio Okamura, na ty návrhy a tyhle ty věci, hlasování, dobře někdo řekne, no ale ono to není jednotlivý hlasování, není podle mých představ, ale pro boha proberte se. Tady není republika dokonalá s dokonalýma lidma, s dokonalýma podmínkama, takže takhle. Já bych to dal Honzovi, jak ty to vidíš, tu vlasteneckou scénu na Slovensku a její vývoj. Ja sa ešte trošku vrátim k tomu, čo hovoril Robert, čo sa týka tej účasti vo voľbách, tak u nás je to v podstate identické. Už niekoľko rokov je veľmi nízka. Čiže tak, ako si to ty hovoril, že vlastne potom nie je možné ako keby si spraviť taký ucelený obraz, teda akú predstavu majú obyvatelia Slovenska o tom, kto by to mal viesť a ako. Takú tú relevantnú predstavu. To je jedna vec. Druhá vec je to, že vlastne ľudia sú až príliš vo veľkej miere stále ovplyvniteľní vlastne tými agentúrami, ktoré robia prieskumy. Ja už som to vlastne, pozriem si to samozrejme, ale
prestalo to byť pre mňa nejako smerodajné, pretože vieme, ako sa tie prieskumy robia. Myslím si, že to je minimálne ľuďom na alternatíve známe. To je druhá vec. A čo ma mrzí, že napriek tomu, že tá informovanosť v porovnaní, keď sme spomínali tie 90. roky, je ďaleko, ďaleko väčšia, tak stále ten koncept, aspoň u nás na Slovensku, toho, taký ten koncept, ja to hovorím, taký rozprávkový koncept vlastne dobrého princa a zlého draka, stále to funguje a argument, teraz to bol, ja som ten posledný, kto by robil advokáta Smeru a Ficovi, ale stačí ten argument, lebo Fico. V 90. rokoch to bol argument lebo Mečiar, teraz lebo Fico, ale ako to bude vyzerať ďalej, čo bude ďalej, to si už nikto nepovie a príliš veľa ľuďom aj v týchto posledných voľbách u nás stačilo iba to, že už tam nebude Fico. No, takže k tomu. A čo sa týka tej vlasteneckej scény, tak zase je to asi také podobné ako u vás, že je strašne veľa lídrov, ako sa to hovorí, že všetci by chceli byť náčelníkmi a nikto nechce byť Indian. Je u nás 17 pronárodných subjektov, teda aspoň subjektov politických, ktoré sa hlásia k tým národným tézam. To je príliš veľa. Je problém to vlastne nejako zjednotiť a už keď si teda spomínal SNS a Kotlebo, tak dva dni dozadu vlastne vyšla správa, že Milan Mazurek, Milan Uhrík, Ondrej Ďurica odstupujú vlastne z predsedníctva, pridal sa k ním aj podpredseda Milan Suja, takže niečo sa deje. Teda, bolo to na základe toho, že nedávno bol vlastne snem SNS, kde delegáti schvaľovali nové stanovy a údajne vlastne tieto stanovy boli vymenené za tie, ktoré nejaké obdobie predtým schválilo to predsedníctvo a v tých stanovách si údajne Kotleba vlastne ako keby upevnil moc tým, že v podstate kompetencie presunul na seba ako na predsedu a to predsedníctvo by de facto stratilo opodstatnenie a oni o tom údajne, teda aspoň tak sa to vlastne interpretovalo, nevedeli. Tak z tohto dôvodu odstúpili. Milan Mazurek je dosť populárny v rámci LSNS aj Milan Uhrík. Milan Mazurek sa dokonca prekrúžkoval zo 150. miesta na nejaké tretie, ak sa nemýlim. Takže to bude dosť výrazný, ako keby... No, LSNS bude mať určite pokles, čo sa týka tých preferencií a dnes im vlastne Kotleba povedal, že to akceptuje a akože nemá problém s tým, že sa teda budú uberať vlastnou cestou. Takže teraz záleží, že vlastne ako sa to bude ďalej vyvíjať, pretože tie ostatné strany vlastenecké, alebo aspoň ktoré sa k tomu vlastenectvu hlásia, tak sú ešte tak teda strana Vlasť, ale tá mala tuším necelé 3% a ostatné sú všetko vlastne marginálne strany, ktoré nemajú takmer žiadny výtlak. A to je problém, že ak vlastne sa ešte aj LSNS rozštiepí, tak ako fakt asi nebude koho voliť a ak áno, tak iba vlastne už tieto štandardné strany, ktoré tu zostali, teda dve sociálne demokracie a vlastne ten zvyšok. Takže je to dosť také biedne u nás to vlasteneckou scénou a takisto ľudia sú rozhádaní, sú tam rôzne tie nejaké osobné spory, alebo tiež aj majú rozdielne predstavy. Aj keď možno tie základné piliere sú vlastne vždycky, viac menej všetci máme asi ako vlastenci spoločné, ale aj napriek tomu je problém sa dohodnúť. Vieme o tom, ale aj napriek tomu zase vznikajú ďalšie strany, napríklad bývalý sudca Radačovský už zakladá stranu Patriot, takže stále sa to len, aby sa to eliminovalo, tak sa to naopak ešte nabaluje. Dobře, takže já bych navrhoval, aby jsme si... Takže ta situace je špatná, u nás teda zatím SPD drží, na Slovensku se to víceméně rozpadá, takže rada pro nás, aby jsme se drželi té vlastenské strany, která je v parlamentu, která prostě za nás bojuje a modlili se, aby to vydrželo, protože já nevidím tady žádnou jinou další osobnost, která by měla na té politické scéně nějaký prostě vliv a
je to těžký problém. To samé bude volba prezidenta, že jo? Protože volba Václava Klause, byť teda pro někoho to může být menší zlo takový, tak bude pro spousta lidí problematická. Pro mě to bude taky problematická volba, jestliže bude kandidovat. No a Babiš, tak to je vůbec takový... Počkej, myslíš staršího nebo mladšího? Staršího. Mladej už teďka jako je, tomu se to tam nějak sype a já mám dojem, že ten mladý ještě teda možná má horší pověst než ten starý, i když ten starý zase má ty amnestie a ty takový ty věci, takže ono teda možná to vyjde úplně asi na stejno, ale každopádně bych řekl, že ten mladý je ještě větší slon v porcelánu než jeho táta. Já bych tě len doplnil v tom, že čo se týká SPD, jedna věc je vlastně podpora vás jako sympatizantov, obyvateľov. Druhá vec je to, aby tam nevznikali vlastne procesy, ktoré budú znútra rozkladať. Chápeš, čo mám na mysli tú stranu? Samozrejme. Že tam vlastne prídu ľudia, ktorí... Niekto tomu říká krtci, myslím. Áno, ja som to aj hovoril, však keď sme sa o tom bavili, že niekde som to počul, že vlastne to je taká, že sú vlastne takí tí profesionálni sociopati, ktorí vlastne sú, vedia tej strane, na jednej strane pomôcť, vedia ju potiahnuť, ale potom príde nejaký ako keby podnet z vyšších nejakých sfér, to tak obrazne poviem, a začnú vlastne robiť ako keby proti tej strane a ešte to robia tak dobre, že je ťažké ich hneď ako keby odhaliť v rámci tej strany. Takže každá strana vlastne ako náhle začne nabalovať na nejakej popularite, tak samozrejme, že sa tam dostávajú aj takéto entity, ak by som to tak mohol povedať, ktoré bohužel je to môžu tak byť v budúcnosti ako škodná. Bohužel my sme sa taky třeba v rádiu s niektorými takovými vecmi taky setkali a nebylo to taky příjemné, co si mám povídat, takže my to víme. Jak ale to... veď takým krásným príkladom je vlastne Úsvit bývalý, že tam to nejako tak podobne dopadlo. Ano, tam to bylo prostě uchvácení, aby prostě oni se toho zmocnili. Oni potom to takzvaně požrali, ty peníze státní prostě si rozdělili, no a někteří... A hodili to na Okamuru. A hodili vlastně to na Okamuru a někteří řekli, někteří prostě si pořídili nějaký letadílko a tak dále. A zakomuflovalo se to, no a prostě konec bonec a prostě může za to ten Okamura, my všichni jsme byli čistí jako lilie. No nic, no, takže prostě takhle oni to dali a samozřejmě, že to není pravda a mě mrzí, že spousta alternativních médií prostě furt špiní Tomia Okamuru za ten Úsvit, jo, kde prostě on byl vyšetřovaný několikrát policií, nic se neprokázalo, takže oni to prostě budou vytahovat pořád a budou vytahovat pořád nějaké hlasování a tak dále a tak dále. No nic... Presne tá minulosť, ktorá sa strašne hodí niekomu, že vlastne a bohužiaľ na ľudí to funguje ten koncept, že niekto si nepovie no dobre, čo bolo, bolo, aj keby to tak bolo, dajme tomu, povedzme. Hej, ale ako všetko má aj nejaký svoj vývoj, ale proste funguje to. Stále to funguje na ľudí, že sa to proste vyťahne, ten mainstream to vyťahne a najmä v tých nejakých kritických obdobiach pre tú stranu, obzvlášť to proste vtedy sa to najviac hodí. Jasne, no máš pravdu, že nejenom mainstream, ale i alternativci to rádi furt vytahujú a furt píšou na Facebook a tak dále a tak dále. No nic, takže my si dáme teďka přestávku, dali bychom si ty Rammsteiny, Ich Will, Deutschland a ještě pak bychom si mohli dát nějakou trošku takovou skladbu, která by šla modernějiš. Co ty na to? Môže byť, máme tam nejaké remixy nachystané, takže... Takže my to dáme a... Neobzvlášť tešej ty Rammsteiny, teda musím... Áno, aj mňa. Jasne, výborne, tak super, tak si dáme přestávku. Tak, vítejte u našeho posledního vstupu a opäť zdravím naše dva protagonisty, Honzu a Roberta. Slyšíme sa? Áno, ahoj, zdravím. Tak. Áno, zdravím a ja. Takže výborne. Tak já jenom doufám tak k závěru, protože jsme si tady dali ten hudební blok, já jsem si vzpomněl tady ještě na Veronu, že jsme si ji nedali dneska a já si tak myslím, to že... to se musí napravit. To se musí napravit, protože ať se někdo teda jako na to dívá špatně, tak určitě má docela dobrou pověst, je to možná lepší než ta skupina Holky s měkkým i. A proč si nezahrát? Nicméně... Já bych vás poprosil o nějaké krátké zhodnocení, protože ve 3:15 zavíráme krám.
Ve tři čtvrtě na dvě zavíráme krám, takže bychom, co bychom našim posluchačům popřáli na závěr? Dobrou noc. Ano, ano. Pokud už nespí, jo, někteří z nich neusnuli u toho pořadu, doufám, že ne, samozřejmě. Jo. Honza může doplnit, jo, jestli chce. Ano, ako to Norbert Lichner zvykne hovoriť, šťastnú a veselú dobrú noc, ale samozrejme, v prvom rade pevné zdravie pre všetkých a taktiež pevné nervy, aby sme toto všetko nejako ustáli, čo možno v tej najlepšej miere s chladnou hlavou, bez nejakých vybičovaných emócií a tak podobne. A snáď budeme mať možnosť to niekedy tak nejako zhodnotiť a povedať si, že nejaká tá búrka veľká prešla, aj keď samozrejme nič nikdy asi nebude tak úplne 100% ideálne, a že to bude lepšie, tak asi takto. Já bych samozřejmě z pozice dance party přál, aby byly zase nějaké ty dance party pro ty mladí lidi s kvalitní muzikou, s kvalitním obsahem a s nějakými oduševnělými DJ, no tak budeme se snažit jenom pokračovat nadále, který samozřejmě krom nějaké té dobré muziky jim taky něco řeknou, promluví do duše, i když samozřejmě někdo řekne, já se chcem bavit, no ale je potřeba, když člověk takhle ovlivňuje mladé lidi, a trošku se zabývat tím, aby nebyli prostě jako stádo. A myslím si, že takovým těm starším DJům si myslím, že by jim to mohlo docvaknout, že potřeba tohleto dělat. To znamená na diskotékách pouštět i Ortela a vysvětlovat a takové nebát se o ty prostě, já nevím, že budu mít nějaký problém. Jo. Jinak prostě já to nevidím. Dobře, když se všichni budeme jenom bát a říkat, no ale já to tam nepustím, protože co kdyby náhodou mě už příště nepozvali nebo něco takového. No ale to mi trošku pripomína, ja som síce ročník 82, ale z rozprávania aj tých starších trošku mám pocit, že sme sa o tom bavili aj mimo éter, že vlastne sa vraciame kam si dozadu. Takýmito praktikami, že sa niekto bojí alebo za nejaký názor bude mať problémy a tak ďalej, alebo dokonca trestné stíhanie, tak asi nám to zaváňa nejakými 50. rokmi minulého storočia. Dokonca ani to není názor, ale jenom, že pustí písničku, jednu písničku třeba od nejakého interpreta, tak okamžite, že bude osočovaný z niečoho a bude mít problémy, tak to je to. A nemusí k tomu nicova nic říct, jenom, že proste pustí Ortel, tak to ako opravdu proste je. Je to velmi smutný. Je to vracení se někam, kde vlastně už kdysi dávno jsme byli a kam jsme mysleli, že se nikdy, ale opravdu nikdy nevrátíme. Já doufám, že snad bude líp. Musíme se o to samozřejmě snažit v parlamentních volbách. Jak to už jsem tady říkal, nesčetně krát, takže prosím, tak si to ještě tak zjistěte, říkáme to my všichni, Vladimír Kampal a tak dále. Já jenom říkám, že před těma volbama budeme muset třeba taky vytáhnout nějakou korunu a prostě na Facebooku udělat nějaký příspěvek sponzorovaný na podporu na Slovensku třeba Mariana Kotleby, u nás SPD, protože jenom sedět a čekat to prostě nejde, a rozesílat nějaké maily, to sice má význam, ale není to přece jenom tak účinné jako nějaká ta inzerce, pakliže to bude možné. To jsem chtěl říct takhle na závěr. Já myslím, že kluci se na tom asi tak nějak shodneme. Určitě, určitě ano. Dobře. Tak marketing je velmi důležitý, však to vidíme u té opačné strany, takže Je potřeba něco takového dělat, pakliže si to lidé můžou dovolit, pakliže ne, tak samozřejmě ať sdílí, protože si myslím, že to také pomůže. Dokud v rámci možností. Ano, dokud máme aspoň ty sociální sítě, než to úplně zakáží a zruší a tak dále. Takže já bych se s vámi rozloučil, aby jsme stihli ty dvě písničky, a děkuju a zase příště, a já jsem rád, že se vám to všechno líbilo, zdravím Moniku Pilony i všechny ostatní a doufám, že to budeme moct vysílat příště v nějakém ještě lepším čase, a hezkou dobrou noc a pevnou naději, pánové. Podobně a já teda želám všetkým všetko dobré, pevné zdravě, pevné nervy a dobrou noc. A já taky přeju dobrou noc, a já bych to řekl takhle, a pevné psychické a fyzické zdraví, takhle, abych to vzal takovým. Mějte pevnou mysl, přátelé.